Je tentokrát jaksi obsazený docela dobře. Asi tentokrát není žádný zajímavý program, který koliduje s naším, tak to jsme rádi. Já tady budu velice stručný. První věc, která je, je jaksi interní záležitost stuže, takže členové stuže možná už jaksi zjistili ze zpravodaje a tak dále, že je v březnu volební valné shromáždění a předsednictvo velmi rádo vítá nové kandidáty na členy předsednictva, takže nejlépe jaksi zájemci o činnosti předsednictvu s novými nápady, energií a tak dále, protože mnoho členů předsednictva už je unavených a nemá už na originální nápady, tak uvítáme nové členy předsednictva, nejlépe posílat tajemnici Evě Vavrouškové, eva.vavroušková@ecn.cz nebo stuž@ecn.cz, velice jednoduché. Zopakuji ještě vlastně program dalších besed. 1. února bude beseda veřejným zájmem je trvalý udržitelný rozvoj. 1. března v rámci valného shromáždění bude přednáška Jiřího Nečase udržitelný rozvoj z hlediska křesťanství. Potom máme 5. dubna beseda implementace Evropské úmluvy o krajině. Úterý 3. května ochrana životního prostředí je samozřejmě součástí kultury a poslední v tomto poletí 7. června v úterý vzdělávání pro trvalý udržitelný rozvoj. To je z mé strany asi všechno, takže pokud má ještě někdo něco, co by se chtěl teď hned povědět všem, tak ať to poví. Nejsou zájemci, výborně. Takže oceňování ekosystému služeb je název dnešní besedy. Tentokrát máme nejenom nebývalé účast, ale také nebývalé panelistů, takže nám sedí nejenom tady na vyvýšeném piedestalu, nebo jak se tomu říká, ale i v první řadě. A já bych předal slovo tímto moderátorovi dnešní besedy Pavlu Šremerovi. Dobré odpoledne, dovolte, abych vás nejprve pozdravil s novým rokem, popřál vám hodně úspěchů, jak teda ve soukromém životě, tak i v práci. A já jsem se teda ujal toho, že zorganizuju dnešní besídku. Ze začátku to vypadalo tak poměrně narychlo, Vánoce mezi tím a podobně, že budeme mít potíž s panelistami, ale dopadlo to velmi dobře, protože na koho jsem se obrátil, všichni odpověděli kladně a tak je zde nyní vidíte vlastně před sebou. Čili já bych řekl vlastně v tom pořadí, které jsme se teda nějakým způsobem domluvili. Nejprve bych přivítal pana docenta Ladislava Mika, zástupce generálního ředitele pro zdraví a spotřebitele v Evropské komisi, Vinci Sanko, kterému zároveň teda blahopřeji k nové funkci, v novém DG vlastně. Dále potom přijela pozvání inženýrka Výsková, jakožto první náměstkyně nyní, ale úřadující ministryně MŽP. Bohužel na poslední chvíli, jak to tak s těmito lidmi bývá, tak prostě nemůže. Zastoupí pan inženýr Kovář, ovšem spíš potom v rámci diskuze nebude mít samostatnou prezentaci. Dále si dovolí přivítat pana náměstka ministra financí inženýra Tomáše Zítka, kterému velmi děkuji, že teda se uvolil ze svých cest tu do Bruselu, tu do Moskvy a podobně. Dále potom pana magistra Jiřího Guta, který zde vlastně jakožto konzultant a náš stužák. Potom pana profesora Pavla Kováře z Přírodovědecké fakulty, čili zástupce akademické sféry. Potom inženýrku Martinu Páskovou z MŽP, která byla garantem takového většího projektu
který byl financován vlastně rezortního výzkumu přes MŽP. Potom docenta Josefa Sejáka z Fakulty životního prostředí Univerzity Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem, který vedl tým vlastně, který tento projekt řešil. Potom pana doktora Pitharta, předsedu koalice pro řeky, který právě zase se zabýval ekosystémovými službami vlastně takové říční nivy. A potom inženýra Pavla Pešouta, náměstka ředitele agentury ochrany přírody a krajiny, který zde spolu s vedoucím oddělení ochrany krajiny panem doktorem Jaromírem Kosejkem bude vlastně mluvit o tom, co už agentura v této záležitosti připravila. Tak a teď bych poprosil, otevřít moje prezentace nejde. Takže technika Nera Volta je. Čili já bych řekl jenom úvodem tolik, že se zde vlastně scházíme více jak po 10 letech, kdy jsme poprvé tento ekosystémový přístup měli možnost díky projektu takového velkého vlastně zprávy, která byla 4 důležitých vlastně světových agentur, jednak Světového ústavu zdrojů, potom UNEPu, UNDP a Světové banky. Byly to ty ekosystémy napjaté předivo života. Měli jsme na to seminář, právě zkušeně organizovala, bylo to poprvé vlastně v této republice, kdy se taková větší akce vlastně konala k ekosystémovým službám, myslím, možná, že vědci mi opraví, že něco měli takového. My jsme měli tu výhodu, že ze Světového ústavu zdrojů tehdy byl pan Gregory Mok, takže jsme to slyšeli vlastně z první ruky a od té doby se potom udála vlastně ten sled, by se dalo říci to například miléniové hodnocení, potom projekt, který byl na té evropské úrovni, o kterém pan docent Miko zde vám samozřejmě asi řekne více, a následně potom byly projekty, i které byly financované například jako s rezortním výzkumem. Takže to by bylo jenom tak na úplný začátek. Já jsem si připravil takové v podstatě 3-4 otázečky zde na naše panelisty a případně samozřejmě i z pléna, pokud bude potom na to odezva. První taková nejdůležitější otázka asi je, jak to vidíte směrem do budoucna s uplatněním ekosystémového přístupu v České republice? To je taková úplně zásadní otázka, která potom má některé takové ty už spíš jenom třeba formálnějšího rázu, to znamená, jak vidíte to, jak splníme prostě například ten implementační plán z toho světového summitu v Johannesburgu a zrovna tak, jak vidíte například tu realitu, že tento ekosystémový přístup vlastně aplikujeme do roku 2015, jak je psáno vlastně ve státním programu ochrany životního prostředí. Když to tak řeknu stručně, já jsem to tam měl vypsaný přesně tu citaci, ale bohužel technika mě zklamala, tak to musím takto jenom z hlavy, jo, ale to je, myslím, dost taková zásadní věc, poměrně krátký termín a jak to teda vidíte. A já už déle nebudu zdržovat a poprosil bych všechny panelisty, vzhledem k tomu, že je nás hodně, a vzhledem k tomu, že jednak tento sál máme jenom na určitou dobu objednán a jednak někteří zase už z panelistů museli taky dříve odejít a podobně, tak abychom ten vstup byl velmi krátký, do 10 minut, já budu hlídat a po 5 minutách každému řečníkovi ho připomenu, aby v záchvatu jaksi toho, co všechno vám chce říci, nezapomněl na čas, což mě se třeba bohužel často stává.
tak se omlouvám, ale že budu teda takový poměrně nemilosrdný. Čili první bude pan docent Ladislav Miko a řekne nám z evropské souvislosti, jak ta situace vypadá například s tím velkým projektem TEEB, tuším se zkracuje panem Sukdevem, vedoucí vlastně, který byl vedoucí pracovník Deutsche Bank, který vlastně na tom teďko pracoval a vyšlo to minulý rok. Jinak mimochodem, ještě jsem chtěl říct, velmi důležitá věc, ano, tady paní doktorka ukazuje, je v češtině i to, jako takový výsledek toho. Snad jako předvánočně, nevím, jestli jste zachytli, ale na valném shromáždění OSN byla schválena další platforma, jo, to je velmi důležitý, že jako je ta, ten klimatický panel, tak teďko bude i panel na ekosystémy. To byl schválený těsně před Vánocem, a tuším 21. prosince, ale už dávám slovo panu docentu Mikovi. Já jsem se předtím ani nepostavil, tak vám takhle přeju hezké odpoledne a dobrý den a vše nejlepší do nového roku. A přiznám se, že když mi Pavel asi nějak o Silvestru napsal, tak jsem říkal, jasně přijdu, ale já nemám problém s technikou, protože jsem si žádnou prezentaci nepřipravil. Takže já budu mluvit jen tak zhruba z toho, co si pamatuju. Pravděpodobně asi nejzajímavější bude skutečně to, co se děje na evropské úrovni. Chci mluvit o tom projektu, jak se tady říká TEEB, my mu říkáme TEEB. Ta zkratka znamená, to je velmi zajímavá zkratka, protože to je jediná, kterou znám, která si do zkratky zahrnuje i člen The Economics of Ecosystems and Biodiversity. To znamená ekonomika ekosystému a biodiverzity. Ta studie byla zahájena v roce 2007, ale musím říct, že já k ní mám velmi osobní vztah, protože když jsem byl v roce 2006 na konferenci smluvních zemí o biodiverzitě v Curitibě v Brazílii, tak zrovna vrcholila taková ta světlá chvilka Sternovy zprávy o klimatu a o ekonomice klimatických změn, a já jsem tam zašel tenkrát za naším komisařem tehdejším panem Dimasem a navrhnul jsem, že by nebylo špatné mít podobnou zprávu, která by se týkala ekosystému a biodiverzity, a slyšelo to asi 5 mých kolegů, kteří za to byli v té době zodpovědní, a všichni mi řekli, že jsem se zbláznil, že to je nesmysl a že nikdo do takhle riskantního podniku nepůjde, protože to v zásadě nejde. Tak jsem na tom pracoval tak trošku partizánsky sám a připravoval jsem nějaké základní teze a bavil jsem se o tom s kolegy z Německa a zřejmě se podařilo zasít nějaké semínko, protože asi za půl roku německý ministr životního prostředí, pan Sigmar Gabriel, na summitu tenkrát osmi nejvyspělejších ekonomik přišel s návrhem přesně stejným. A ten návrh byl směřován samozřejmě těm ostatním sedmi plus Evropské komisi, a komisař za mnou přišel a říkal, hele, Němci navrhují, že bychom měli dělat tu studii, mám to podpořit. A jsem říkal komisaři, to je ta věc, co jsem vám navrhoval před rokem v Curitibě, jasně, že jo. A tak se to teda spaktovalo a podařilo, a největší problém, skutečně jsme rok hledali ekonoma, který by byl ochotný se zabývat jako ekosystémama a biodiverzitou, protože všichni byli toho názoru, že to je neukopitelné a že vlastně ani ty vědci pořádně neví, jak to definovat, a natož pak teda samozřejmě nějakým způsobem to převést do mainstreamové ekonomiky. Naštěstí se nám povedlo nalézt vlastně ředitele indické divize, nebo nevím, jak bych to měl nazvat, Deutsche Bank, což byl navíc Ind, pan Pavan Sukdev, jako, a ten souhlasil, že by pracoval jako šéf té studie. Ta studie si dala za cíl v podstatě nikoliv nějakým způsobem přicházet s novými postupy, ale spíše zesumarizovat obrovské množství roztříštěných informací, které nejrůznější environmentální ekonomové dávali dohromady právě ve snaze ocenit biodiverzitu a ekosystémové služby, a zkusit nějakým způsobem kriticky zhodnotit, co z toho funguje, co nefunguje, co teda je použitelné a co není, do jaké míry to nachází odezvu v
ekonomii. A hned po první zprávě, která byla asi za rok, ta takzvaná midterm report, to znamená v podstatě takové první shrnutí, mám tady asi tři brožurky v češtině, kterou ještě někdo neměl. Vydali jsme ji, mimochodem vydali v Čechách, česky. A hned poté jsme zaznamenali obrovský ohlas a zájem. A bylo jasné, že to bude něco zcela jiného než Sternova zpráva. Když ta Sternova zpráva mohla pracovat s existujícími modely, mohla pracovat s určitou jednotnou veličinou, v podstatě všechno se dalo lehce přepočítat na ekvivalenty CO2 a prostě v tomto prostředí a navíc v jednotlivých politikách životního prostředí už se objevovaly vlastně principy obchodování s uhlíkem, takže se najednou jaksi dokázalo, každý si dokázal představit, že vznikne jakýsi trh a ten trh potom jako už se ekonomicky lépe uchopuje. U těch ekosystémů je to podstatně složitější. Za prvé v momentě, když navrhnete oceňovat biodiverzitu nebo ekosystémy ekonomicky, tak to vede k takovým zkratkám, že to nutně musí být teda v dolarech nebo v eurech nebo v korunách. A okamžitě následuje velmi prudká reakce mnoha ochranářů, že to je prostě nesmysl, že to se vyčíslit nedá a navíc, že to povede k tomu, že různě lotři si budou myslet, že to prostě můžou zaplatit a tím pádem zlikvidovat. Takže to není jaksi moc nosné a je tam hodně kritiky, takže bylo třeba v podstatě najít nějaké jiné přístupy, které by na jednu stranu ukázaly tu ekonomickou hodnotu, na druhou stranu neumožnili tady to obchodování zvrácené s biodiverzitou. Jo, výsledkem bylo, že jsme se rozhodli tu studii orientovat na konkrétní koncové uživatele a vlastně vypracovat paralelně ty stejné postupy podle toho, z jakého úhlu se na to dívá a vzniklo 6 takovýchto zpráv. Jedna z nich je ta předběžná, jedna byla z hlediska klimatické změny a pak máme podle těch uživatelských skupin typ pro policy makers, to znamená pro tvůrce politik, pro biznis, pro lokální administrativu, máme pro jednotlivé občany, ta je na webu, a potom existuje závěrečná zpráva a taková tlustá knížka, která vyšla v nakladatelství Ercka, na která shrnuje vlastně tu metodologii týbu a nevím, jestli je už je tady v Čechách k dispozici, já jsem ji viděl poprvé teda v říjnu na Goje na kopu CBD. Čili tolik slušně k tomu, já to pak nechám asi na otázky, co vás k tomu bude zajímat. To nejpodstatnější je, že ta metodologie po všech těch velikých a velmi složitých analýzách a pracech skončila na tom, že to hodnocení biodiverzity není vždycky možné, samozřejmě podle toho, jaký typ ekosystémových služeb se bere do úvahy, vyhodnotit v té monetární podobě a navrhuje trojstupňové hodnocení, které definujeme třemi slovy, a to je demonstrate, recognize a evaluate. To znamená, v každé jednotlivé službě ekosystémové se jde tak daleko, jak až to dává smysl. To demonstrate je vlastně první, to znamená ukázat, že tam vlastně jakýsi benefit, ať už teda přímý nebo nepřímý, existuje, recognize je už začlenění nějakým způsobem třeba nepřímým do ekonomických propočtů a teprve to evaluate vede k nějakým konkrétním finančním sumám. Takže hlavní sdělení je, že nesnažme se za každou cenu pro každou ekosystémovou službu najít monetární vyhodnocení, existují i jiné cesty. Druhou věc, kterou chci zmínit, je právě dohoda na vytvoření mezi vládního panelu pro biodiverzitu jako systémové služby, má zkratku IPBES, IPBES, věc, na které jsme pracovali téměř 2 roky, původně francouzská idea, který to chtěli samozřejmě Francouzi ovládnout a právě dlouho to nenacházelo podporu, teprve když se z toho podařilo udělat mezinárodní projekt, tak jsme dostali podporu dokonce i Spojených států, což je teda v biodiverzitě zcela unikátní věc. A na konci roku na Valném shromáždění došlo ke schválení panelu, v letošním roce bude vytvářen a bude se vlastně definovat jeho náplň. Předpokládáme, že oceňování ekosystémových služeb bude tvořit část té ekonomické sekce vlastně práce tohoto panelu. A třetí věc, kterou bych chtěl krátce zmínit, je, jak se tohle všechno odráží nebo odrazí v evropské politice. Připravujeme, jak víte, po roce 2010 novou strategii biodiverzity pro Evropskou unii na nejbližších
10 let. Máme z března minulého roku schválenou vizi do roku 2050 a cíl do roku 2020. Ten cíl do jisté míry kopíruje ten předchozí a sice říká zastavit pokles biodiverzity do roku 2020, což by znamenalo jenom prodloužení termínu proti tomu předchozímu, ale jsou tam dvě důležité věci. Že za prvé, nemluví se jenom o biodiverzitě, ale mluví se právě o ekosystémech a ekosystémových službách. A za druhé, nemluví se jenom o zastavení poklesu, ale mluví se taky o obnovení, restoration, já nevím ještě, jak je ustálené překládání tady tohoto slova, ale v podstatě jako jedním z cílem je obnova ekosystémových služeb, nejenom jejich ochrana. Což je teda velice, velice náročný úkol a v Nagoji na konferenci v říjnu se podařilo dosáhnout dokonce toho, že byl schválen mezinárodní cíl obnovit do roku 2020 15% degradovaných ekosystémů globálně, to znamená, tam je konkrétní číslo, samozřejmě bude hodně záviset na tom, jak budeme definovat degradované ekosystémy a kolik jich vlastně máme, ale je jisté, že v Evropě jich máme asi pravděpodobně víc než v Kongu nebo možná v Amazonii, takže to pro Evropu může znamenat poměrně jaksi významný impuls. Ten cíl je rozložen, kolik mám ještě minut, stihnu ještě říct 6 podcílů. No, jo. Jenom je víme. Ten cíl je rozdělen na 6 podcílů. Ten jeden standardní, který každý očekává, je ochrana přírody a další budování sítě Natura 2000, ale pak jsou 3, které jsou zajímavé. Jedna věc je integrace biodiverzity do ostatních politik konkrétními opatřeními v zemědělské a lesnické politice evropské. Druhá je cílené řešení otázku nadvyužívání nebo nadměrného využívání ekosystému s konkrétními cíly, zejména v evropské rybářské a mořské politice. A velmi zajímavý úplně nový cíl, který musím říct, že se zrodil v Čechách a na Slovensku a přešel vlastně díky mé osobě jaksi do diskusí na evropské úrovni, až se odrazil ve vzniku samostatného podcíle evropské politiky, je takzvaná zelená infrastruktura. To znamená cíl vybudovat infrastrukturu, která bude podporovat určité konkrétní ekosystémové služby. Dokonce myšlenka je taková, že primárně tato infrastruktura se prodává jako metoda, jak zajistit určité služby pro lidskou společnost, kde není primárně zdůrazňovaná ta služba podpory biodiverzity, ale ta se bere jako automatický vedlejší produkt jakéhokoliv využití vlastně té zelené infrastruktury, ať už budeme dělat protipovodňová opatření, ať už budeme dělat protierozní opatření, ať už budeme dělat opatření na retenci vody a tak dále, těch služeb je mnoho, tak v podstatě jde o to vytvořit jakýsi toolbox, který umožní v podstatě tyto problémy v krajině řešit s využitím přírodních ekosystémů a nikoliv teda umělým způsobem a s tím, že se předpokládá, že automaticky to povede taky k zvýšené konektivitě a podpoře biodiverzity. Já s tím vyskočím. Takže já děkuju panu docentu Mikovi. Myslím, že to bylo velmi zajímavé a že se případně budete i potom ptát. Jenom jsem chtěl podotknout, že pan doktor to bude asi kolik hodin? Do 6 hodin, jo? Takže musíme to nějak stihnout. Ty dotazy potom budeme směřovat teda nejdříve na ty, kteří budou odcházet trochu dříve. No a teďko bych poprosil pana náměstka Zítka, který mimochodem už před 10 lety tehdy nám poskytoval svůj referátek, takže ten je s touto problematikou ostatně obeznámen už dávno, dávno ještě třeba i na poli zemědělství, ministerstva zemědělství a podobně. Děkuji. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání, to je pravda, já jsem v podstatě původního povolání šiřitele ekologického zemědělství zběhl na ministerstvo financí, kde mám na starosti makroekonomické hodnocení, respektive makroekonomickou politiku, kromě řady jiných nesmyslů. Ale chtěl bych říct, že ta pozvánka na diskuzi na toto téma se mě hrozně líbila, velmi velkým zájmem si vyslechnu všechny panelisty, protože když se díváte na tu otázku hodnocení ekosystémových služeb nebo ekologické stopy a řady dalších podobných otázek, které
leta ekologové řeší, tak samozřejmě z toho pohledu hospodářské politiky státu tam není žádný z ukazatelů nebo žádná snaha, bych řekl, tyto otázky zachytit, protože myslím, že to řekl dobře kolega Míka, že je to obtížné tyhle věci uchopovat ekonomicky. My samozřejmě v řadě případů v rámci ekonomické politiky vnímáme nebo jsme ochotni určitým způsobem financovat někdy vynucené náklady spojené s ochranou životního prostředí. Posledním příkladem, že jsou velké diskuze o financování řešení klimatických změn, ale musím říct, že tak, jak jsem to s potěšením pozoroval ještě v tom roce 2007-2008, tak koncem roku 2008 světová ekonomická krize tyhle věci významně zhoršila a v podstatě dneska se na úrovni Evropské unie, na té úrovni vlastně toho makroekonomického nebo ekonomického řízení o těchto otázkách prakticky téměř nemluví. S výjimkou Skandinávců, kteří vždycky byli vizionářštější než jiné státy a neustále přichází s nějakými aktivitami. Co je velmi zajímavé a co je potřeba vnímat, je to, že na rozdíl od jednotlivých vlád a vládních politik je daleko větší prostor pro akce a hodnocení, bych řekl, vlivu diverzity a udržitelného rozvoje na té úrovni nadnárodních organizací, kde ta politika krátké čtyřleté volené vlády nemá zas tak velký vliv. Takže vidíme velmi zajímavé dlouhodobě orientované politiky takových ekonomických, bych řekl, obrů nebo základních zdrojů kapitálu pro podnikání, jako Evropská investiční banka, Evropská rozvojová banka a další, kde, bych řekl, se dá působit prostřednictvím odborníků, prostřednictvím studií, kde jsou již lidé, kteří se dívají nikoliv na krátké politické efekty, ale na dlouhodobé ekonomické efekty a ty samozřejmě velmi daleko citlivěji vnímají vlivy, negativní vlivy, případné ztráty nebo případných ztrát způsobených z destrukcí životního prostředí. V zásadě pro makroekonomické uchopení tohoto problému si myslím, že chybí nějaký jednoduchý, snadno srozumitelný, zejména všem parlamentářům a dalším lidem, kteří to vidí prostě z velké dálky a z velkého rychlíku, jednoduchý srozumitelný ukazatel, který by nějakým jednoduchým způsobem vlastně ty služby diverzity nebo stabilních ekosystémů dokázal popsat. A myslím, že to je velký problém. Samozřejmě víme, že se leta snažíme většina z nás nějakým způsobem vyčíslovat třeba náklady vznikající nebo související s poškozením životního prostředí, s náklady spojené se zpětným návratem toho poškozeného prostředí do nějakého relativně stabilního nebo stabilnějšího systému. To si myslím, že je jedna z cest, které je nutno dál rozvíjet, kde to může být základem toho monetárního hodnocení ekosystému, i když to skutečně není to správné ořechové dívat se očima monetárníma na stav ekosystému, ale dnešní svět je velmi virtuální a vidíte na té finanční krizi, že vlastně jsou státy, vlády, finanční instituce, investoři jsou ochotní investovat peníze, uvolňovat, neuvolňovat do velmi virtuálních záležitostí. A i ekologie nebo stav životního prostředí může být tím, bych řekl, ukazatelem, které mohou finanční trhy a ekonomiky jednotlivých států respektovat. Já bych to přirovnal, když jsem přemýšlel o tom, k čemu bych přirovnal ten způsob hodnocení, tak bych se podíval do sociální oblasti, kde kolega zmíní v Evropské komisi řadu věcí bude muset řešit, a přirovnal bych to k agingu, kde jsme schopni vlastně pár jednoduchých ukazatelů stárnutí populace natvrdo zakotrit do požadavků na fiskální strategické cílení všech vlád v Evropské unii, a to velmi dlouhodobě, třeba na 20 let, a směřovat k tomu i krátkodobější hospodářskou politiku, protože je tam prostě jednoznačný ukazatel, že když se toto nebude respektovat, tak náklady vzrostou tak, že už to pak vlastně nikdo nezaplatí. Protože vlastně v té oblasti agingu, tedy stárnutí populace, abych to řekl česky,
prostě nebude, kdo by vytvářel hodnoty a kdo by zaplatil všechny důchodce. Takže myslím si, že obdobně jako používáme tu otázku agingu, tak si dovedu představit, že bychom prostřednictvím modelů nebo modelového aparátu, které máme k dispozici v oblasti makroekonomiky a v oblasti přípravy fiskálního cílení státu, že bychom mohli zkusit tu otázku stability ekosystému zapracovat do toho modelového aparátu a používat ho pro řízení státu. Na závěr, tolik asi úplně do úvodu, protože spíš si myslím, že je zajímavá diskuze o možných řešeních a jak říkám, z úrovně hospodářské a fiskální politiky tato otázka oficiálně vlastně nějak uchopená není. Když bych úplně na závěr se měl pustit do filozofie, tak bych řekl, že se nikdy ekonomikám ani v minulých letech, nebo v minulých staletích, nebo v minulých tisíciletích nepodařilo zřejmě tu ekosystémovou službu zakotvit do ekonomiky toho státu. A vidíte to, že to vlastně ve většině případů skončilo tak, že sice ekonomika se rozvíjela, ale na to nedbala a posléze zkrachovala. Vidíte to vlastně na krachu řady civilizací, které de facto ve většině případů skončily na vyčerpání zdrojů, přehnaném způsobu, nějakém přehnaném neekologickém způsobu zemědělského hospodaření a ta civilizace se rozpadla. Když se na to podívám zkušenostmi, kdy vidíte prostě řady politik, tak v podstatě finální doporučení může být jedině takové, že jediný osvědčený přístup za poslední tisíciletí je správná víra. Protože já když jsem viděl ekosystémový přístup třeba civilizací polynéských na Tichomořských ostrovech, lidi bydlí na ostrově nevětším než Vršovice a musí tam bydlet 800 let, nebo žijou tam 800 let, tak tam v podstatě neexistuje žádný způsob hodnocení a přesto, jak si jenom ten způsob etiky chování zajistí, že ty lidi aniž by věděli proč, tak se chovají ekologicky a neničí si ekosystémy sami pod sebou. To znamená, já osobně se domnívám, že dneska je díky globalizaci planeta natolik malá, že pomalinku začínáme mít pocit, jako kdybychom byli na malém Tichomořském ostrově a že je potřeba tohleto daleko intenzivněji studovat. Studovat vlastně způsoby chování těch národů, které po staletí nebo tisíciletí zajistili, bych řekl, stabilitu té populace a neskrachovali civilizace, které na těch místech fungovaly a odvodit z toho nějaké základní principy chování do současné společnosti. Nevím, jestli je to možné, ale každopádně souhlasím s kolegou Míkou, že ten monetární přístup do hodnocení životního prostředí je opravdu velmi rizikový, protože je spíš hůře použitelný, než lépe použitelný. Tolik asi úplně do úvodu, děkuji za pozornost, na stranou, bylo mi potěšení. Takže děkuji panu náměstkovi, ale ještě se z toho nevymýkl, protože bude taky diskuze, takže věřím, že se ho zeptáte i nějaké konkrétní otázky z kuchyně ministerstva financí a podobně. Takže každopádně děkuji. Dovolím si přivítat pana inženýra Tomáše Tesaře, náměstka ministra životního prostředí, který mezi tím dorazil a tam skromně si sedl dozadu. Máte možnost jinak posadit se zde, pane náměstku. Takže on vystoupí potom v rámci diskuze, teda zapojí se do diskuze. Čili teďko bych dal slovo panu magistru Gutovi, který zde teda jakožto konzultant a jako účastník toho velkého projektu vlastně, který jsme tady měli, rezortního, plus jako náš teda člen stuže, k tomu řekne své. Děkuji za uvedení, dobrý večer dámy a pánové. Já se přiznám, že mám připravené drobné světelné obrazy, jsou ale jenom 4. V výzkumné etapě, která byla publikovaná v brožuře Ústecké univerzity, jsem měl na starosti možnosti právní úpravy oceňování ekosystému v České republice.
se to jmenuje? Jmenuje se to možnosti právní úpravy. Možnosti právní úpravy. A mé čtyři snímky se dají charakterizovat tak, že první je jakýsi suchý vhled do houštiny paragrafů, druhý je bruselská fantazie, třetí provokace a poslední je konstruktivní závěr. Ten základní vhled představují čtyři, nejsou to všechny, ale čtyři možnosti začlenění, oceňování ekosystémových služeb do právního řádu v legislativě životního prostředí České republiky. Jak nevím, jestli přečtete i zezadu, tak první relativně nejsystémovější možnost by byla vytvoření úplně nového nástroje v rámci zákona číslo 1492 o ochraně přírody a krajiny. Šlo by to v podstatě pomocí dvou paragrafů, jednoho spíše deklaratorního, druhého, řekněme, procesnějšího. Ale nebylo by to samozřejmě snadné. Ten zákon je předmětem různých snah, více či méně úspěšných o novelizaci už dlouhá léta a uvidíme, jestli vznikne jeho nová podoba, kam by to šlo začlenit už ještě organičtěji. Druhá možnost by byla spíše dílčí a nevyžaduje to formální deklaratorní zakotvení, a to je využívání v dokumentaci posouzení vlivu záměru i plánu a koncepcí na životní prostředí, čili takzvaná EIA, respektive SEIA. Ta by měla velkou výhodu v tom, že by bylo možno postupovat, řekněme, takticky krok za krokem a teprve, když to osvědčilo na té podzákonné úrovni, tak pak by bylo možno používat to šířeji. Nevím, jak jste s tím nástrojem seznámeni, ale posouzení vlivu na životní prostředí v plném rozsahu se týká jenom určitého omezeného okruhu projektů a obecně řečeno záměru. Třetí možnost je také spíše dílčí, může se jít velmi populární a kritik říkal až populistická, a to by bylo využití při stanovování výše odvodů za odvody za odnětí zemědělského půdního fondu, respektive odnětí plnění funkcí lesa příslušných lesních pozemků. Jak víte, ta výše se zase v nedávné době měnila za poměrně širokého zájmu a začlenění tohoto výpočtu by mohlo vést k docela zajímavým posunům v těch příslušných koeficientech, někdy až řádovým. A poslední možnost, která se nabízí jaksi z terminologického pohledu, by byly změny a doplňky zákona o ekologické újmě, ale musím přiznat, že ty změny a doplňky by musely být velice rozsáhlé, protože tento zákon je vlastně transpozicí příslušné evropské směrnice do českého právního řádu a ta směrnice sama o sobě není úplně dokonalá, abych tak byl poantní, je problematická jak svým vymezením, tak svými teprve se projevujícími účinky, čili to by byl trošku krok do neznáma. Kromě toho existují i řekněme nelegislativní možnosti popularizace této metody, z nichž první by byla využívání v soudních konkrétních, zejména občanskoprávních soudních sporech o způsobených škodách. A ta druhá má veliký potenciál, takže si zaslouží samostatný snímek, ale připadám si tam trochu až drzí a ocením zejména, jednak jestli by mi někdo mohl posunout prezentaci a jednak kdyby kolega Zídek to pak mohl okomentovat se svými znalostmi, protože oceňování ekosystémových služeb by mohlo být praktickým průmětem zásady veřejné peníze za veřejné statky, která by mohla, měla být základním principem nové společné zemědělské politiky Evropské unie. Napravo na tom snímku vidíte velmi neatraktivní obálku, velmi důležité studie, která se jmenuje Rozdělování a zaměření rozpočtu společné zemědělské politiky z hlediska biologické rozmanitosti. Podílel se na ní také inženýr Pražan z Českého ústavu zemědělské ekonomiky a informací. A myslím si, že když už by se nedalo, reforma je v nějakém běhu, je to samostatná problematika, do které chci zapředat, když už by se nedala skutečně položit za základ nového systému subvencí, tak přinejmenším by byla možnost jakéhosi
dobrovolného agroenvironmentálního opatření, kdy zemědělec by měl možnost nechat si vyhodnotit cenu ekosystémových služeb určitých vybraných pozemků a po uplynutí stanovené doby by se stejnou metodou vyhodnotila nová cena a pokud by ta hodnota těch služeb se zvýšila, tak by měl nárok na novou zvláštní platbu za to, že se o daný výsek krajiny pečoval tak, že se zvýšila hodnota poskytovaných ekosystémových služeb. Tak, teď ta provokace, prosím další snímek. Zatím jsem povídal o tom, jak tu metodiku zavést, ale myslím, že otázka zní, zda vůbec. Ten koncept se musí bránit, zjednodušeně řečeno, principiální kritice zleva a ignoranci zprava, kdy ne všichni ochránci životního prostředí považují to, tu určitou komodifikaci za eticky přijatelnou a naopak mnozí ekonomové se nechtějí pouštět na tu zelenou, modrou, měkkou půdu živé přírody, jak o tom mluvil a teď připivuje pan docent Miko. A vzhledem k tomu, že jsme na půdě stůže, uvědomil jsem si zajímavou analogii se zavedením územních systémů ekologické stability do zákona 114/92 sbírky, která je velmi aktuální právě v tuto dobu, kdy se hledá nový ministr životního prostředí. Myslím, že pokud by to byla osobnost formátu Ivana Dejmala, mohlo by se pokusit o něco podobného, totiž o zavedení tohoto nástroje do českého práva. A teď ten konstruktivní závěr. Na posledním snímku vidíte výčet důležitých činitelů, se kterými je potřeba vést dialog, nejenom jednosměrnou osvětu, ale i konzultovat praktické zkušenosti, možnosti na poli jejich působnosti. Jsou to jak úřady, občanské iniciativy, jednotliví experti. A dole připomínám dvě skupiny potenciálních, neúplně samozřejmých spojenců. To jsou jednak těžařské společnosti, které by teoreticky mohly dostávat nějaké platby za efektivní, tudíž nepříliš náročnou rekultivaci, která by v těžebních obrobývacích prostorech mohla obnovit ekosystémové služby určité hodnotě a pak samozřejmě v návaznosti na ty zemědělské subvence by to mohly být i zemědělci, kteří by získávali prostředky za žádoucí způsob péče o krajinu. Děkuju vám. Děkuji, že to bude velký podnět k diskuzím dalším. A teď bych poprosil pana profesora Pavla Kováře z Přírodovědecké fakulty, který by nám řekl akademický pohled a jak to vidí směrem do budoucnosti. Takže mi dovolte, abych vás pozdravil za Přírodovědeckou fakultu Univerzity Karlovy a poprosím kolegu u počítače, jestli by mě tam mohl najít. A děkuji. Těch pochylek mám sice víc, ale některý projedu rychle, protože mi dělalo trošku hodně se strefit mezeři té tematiky, která v tom hlavním není tak úplně mojí tematikou. Já umím vyjadřovat věci penězmi v ekologii, ale pokusím se ilustrovat problémy, které neseme na svých bedrech, jako co by akademici, možná Pavel Chudín tady, že mě podpoří. Takže já jsem to nazval takhle dvoj levouřádcí ekosystémové funkce, je terminus technicus spíše badatelský a analog k tomu jsou ekosystémové. Ekosystémové služby je spíše ten terminus technicus aplikovaný, bych to mohl říct. Tohle je jen taková drobná výuka, pak jsem si nevěděl rady, jak začít, takže jen bych připoutal pozornost jaksi polovině minulého století, kdy běžel velký mezinárodní biologický program, který přinesl nesmírné množství dat a jaksi zobecnil ten ekosystémový přístup k problémům. Největším protagonistou byl pravděpodobně jeden z bratří Odamů, druhý, možná méně známý, se zabýval energetickou bází vztahu člověka a přírody. Tehdy vlastně se taky jaksi více dostal do povědomí ten termín ekonomika a přírody. Je to jedna z definic, že ekologie je teda ekonomikou přírody. Jaké si klade ta badatelská sféra, obecná ekologie, jsou tady ukázány jenom rychle, některé namátkově.
jak vysoká biodiverzita je třeba, aby v nějakém krajinném kontextu ekosystém udržel své funkce. To je jedna z nejpodstatnějších otázek a není tak zcela jednoznačné, že stanovit počet druhů, který zajišťuje. Ekosystém se dokáže udržet své funkce, dokáže nějak poskytovat služby, třeba i při zredukovaném počtu druhů. Pokud v té druhé garnituře existují zástupné druhy, které někdy nazýváme také funkční skupiny, gildy, které dokáží kompenzovat nějaký úbytek druhů. To je jeden z příkladů takových obecných problémů, takže ten přenos do praxe není tak úplně jednoznačný a lehký. Těch otázek tam je celá řada, ale nebudu je podrobně rozebírat, komentovat. Jeden z příkladů takových našich projektů, který běžel dlouhodobě, jak se vyvíjí sukcese, to znamená sekvence vegetačních společenstev nebo sekvence ekosystémů v pohoří, kde se dříve páslo, byl tam určitý management původním lesním ekosystémem, tam jsou smrčiny, konkrétně je to slovenské rudohorie. A nás tam zajímala zejména role interakce mezi mravenci a rostlinami. A je to ukázáno markantně na těch několika obrázcích, tady jako na Mátkově, že v roce 79 na tom obrázku vlevo je to otevřená pastvina z mnoha kopečky, asi 12 druhů mravenců, kteří se starají o roznos semínek, mají spoustu dalších funkcí v tom systému a vlastně i takové ty jejich útvary, v níž žijí, tedy ty kopečky, ta hnízda, řekli bychom biogenní útvary, hrají takovou facilitační podpůrnou roli a urychlují tu sukcesi směrem k lesu, což může mít roli po opuštění té pastviny a že způsob hospodaření tedy se přemění z toho zemědělského na lesnické, takže lesáci to asi uvítají. To by se dalo zase déle rozebírat. To je další takový obrázek, který dokumentuje v různých časových řezech takové stvárnění různých typů vývoje té pastviny nebo různých stadí, kde ještě bych doplnil vlastně k tomu, co tam není, že mezi lety 88 a 95 došlo ke změně hospodaření, pastva obcí tam totálně odumřela a soukromníci tam začali hánět krávy, takže se docházelo tam takovým drobným disturbancím na té pastvině a znovu se tam nastěhoval na určité období takový drobný mraveneček, červeně znázorněné takové ty výseky prostoru, který jakoby trošku vracel si dál, ale nicméně mezi tím se objevují ta tmavě zelená barva a tam prostě ten les už se roztahuje. Když tam přijdeme dneska, tak to je vysoký vzrostlý les. Máme rok 2011. A jinak. Role mravenců se dá jaksi najít jako významná v různých jiných typech ekosystémů. Tohle to jsou struskopopílková odkaliště, kde se dělaly zase takové pokusy, jak mravenci distribuují semínka z okolí na tu plochu, která se dá nazvat toxickou, kde je spousta těžkých kovů a tak dále. A testovali se tři pionýrské druhy mravenců, kterým se nabízela taková várka těch přítomných druhů, celý semen druhů rostlin a je to tam posouzeno na tom grafu. V okolí těch hnízd prostě vidíme semenáčky některých vybraných druhů, které jejich distribuce se tímhle podpořila. Tohle je taková lehká nadsázka knížka, která se taky zabývá tím oborem Restoration Ecology, jak tady zmínil kolega Miko, tak tamhle se mi podařilo ji vnutit jednou z politiků známých na jako filmu, tak jej má pod paždí, tak to dovolil takovou lehkou nadsázku tady uplatnit, že vydrželo to dlouho, bohužel. No, na tom grafu tam vpravo jsou různé trajektorie, jak můžeme docílit buď to částečné, nebo celkové obnovy, nebo v krajním případě se nám to nepodaří a nastane takzvaný replacement a pohyb té křivky do strany. Takhle to může vypadat po 20 letech zcela spontánní sukcese na relativně toxických rubních odkalištích, tohle jsou kvalitice konkrétně, bez jakýchkoliv dalších zásahů, protože tam se řešily dlouho majetkové spory, takže tam nikdo nemohl nic dělat. A jak je vidět, tak i tyto procesy se dají podpořit jakožto spontánní sukcese, která prostě ozelení tyto výseky krajiny a je potřeba s tím nějak dál pracovat. Tady jen komentuju, jak si takové to společenské ocenění ekosystémových statků na jedné straně, pokud můžu něco vytěžit a prodat, tak to bereme my politici, ale pokud jde o ty služby, jak si sofistikovaně uchopitelné, tak už to je složitější, ale o tom asi bude mluvit pak docence jak. Byly nějaké projekty ještě jiné, než už tady byly zmíněny, například v rámci 5. rámcového programu,
takzvaný biohab, publikace z toho jsou, jednak tenhle ten manuál, který se dává do ruky třeba farmářům nebo obecně těm stakeholderům, jak se říká. V některých zemích na tom pracovalo asi zástupci 14 zemí, včetně nás tedy, a v některých zemích jsou jaksi dále, takže se to do té praxe dostane spíše. U nás se pořád nějak přešlapuje s tím, jak se mění různé garnitury vládní a podobně. Ten projekt vlastně má návaznost v novém projektu, ještě složitěji strukturovaném, hierarchizovaném, který se jmenuje Ebone, tam už tady nejsme. Jiný příklad projektu, taky tady bylo zmíněno, ekologické forma farmaření a prostě nějaké výhledy v této sféře. Teď se dává do tisku ta kniha, která si bere za příklady, jak se ekofarmaří v různých státech a z toho srovnání pak vyplynou nějaké závěry. Integrativní přístupy, to je to, co nám v podstatě do dneška chybí, respektive co já mám, zažívám svoji kariéru od mladých let, tak se neustále vrací diskuze o tom, nakolik my přírodovědci, potažmo biologové, si máme zůstat v té své sféře a nepropagovat nějaké managementové nové přístupy do politiky, protože to už interferuje s těmi humanitními společenskými naukami a někteří politici neradě vědí. K tomu vlastně můžu se navázat na Jirku Buta s tou jeho provokací. Takže nastávají různé případy, proč podporovat více oborovost a do různého stupně tedy integrovat různé obory. Tak to je takové učebnicové schéma, ta transdisciplinarita je asi takové to, ten největší stupeň integrace, který bychom asi mohli požadovat a sestavovat ad hoc týmy ovšem kvalifikovaných lidí, pokud nám z těch některých oborů zcela nevypadnou, s čím zase souvisí reforma financování vědy. Pavel by opět mohl připodotknout něco, že experimentální obory, tak jak je nastavený ten hodnotící systém, tak vlastně vyhrávají a ty tzv. Zelené obory, které potřebují větší čas a větší prostor, aby nasbírali příslušné body a dostali finance, tak ty jsou v podstatě čím dál více na okraji. Tady to je popsáno, přeskočíme. Dva vlastně z toho vyplývající přístupy, ten paralelník, kde se na souběžných liních něco řeší a někdy se to vlastně nevyřeší právě, protože nejsou vzájemně propojeny těmi horizontálními vazbami, na rozdíl od toho integrovaného přístupu vpravo. Tohle je jenom taková ukázka častého názoru, který zaznívá z té politické scény, opět to navazuje na provokaci Jirky Buta. Poradce pana prezidenta tady říká, že ano, biologové, přírodovědci, něco si řešte, ale jen v těch svých mezích. To, že existuje dlouhodobě obor, který se jmenuje Ecological Economics, to je dokumentováno třeba na existenci tohoto časopisu, tady dole nenápadně napsáno rok 2011, že už má volum 70, takže to existuje po desetiletí, možná to přímo nekryje z roky, ale přesto desetiletí. Tam je popsaná ta náplň tohoto časopisu, nebo knižní publikace, které bychom mohli přinést celou řadu, klasik tohoto směru Robert Costanza z onoho ústavu, který je zmíněn tam vpravo, z Univerzity ve Vermontu, tak publikuje jednu práci za druhou a jeho výstupy jsou akceptovány v té správní sféře na americkém kontinentu. A tam ta druhá publikace je trošku o něčem jiném a taky z jiného teritoria. Na závěr tedy, co je to ekosystémový přístup, aby se přiblížil aspoň k nějakému shrnutí, jakési principy nebo zásady pro aplikace, které bychom mohli vydestilovat odvozeně tedy z těch čistě badatelských prací, jsou tady seřazeny, čili dodržovat původní pojetí ekosystému, aplikovat to, že to je otevřený systém, bezrozměrný tedy a že ho můžeme skutečně použít na jakýkoliv rozměr, kontinentální ekosystémový, mikroekosystémový a tak dále. Ano. Už končíme, už to jen tak jako komentuju velmi stručně. Pro každý daný problém musíme si vždycky vymezit tu škálu, toto scaling, jak se to nazývá, celý ten přístup, rozměrové i časové měřítko, kterému odpovídá určitá interpretace. Ekologické racionále, čili vybereme si důrazy, které zase pro ten daný case study, že jo, pro tu studii tedy jaksi jsou důležité. To, co bychom měli taky dodržovat, vnímat zpětnou vazbu, monitorovat věci, když udělám nějaký zásah, tak ho mohu korigovat po nějaké době, třeba v rámci té Restoration Ecology a zpětnou vazbou prostě postoupit o další krok dopředu, tedy adaptivní učení tím pádem. Samozřejmě musím respektovat určité limity, v kterých ten ekosystém se může pohybovat, jakmile se překročí už pravová hodnota, v některém parametru přeskočí do jiného ekosystému. No a úplně ten základ je, že my můžeme nastartovat proces, a o to nám taky jde, nějaké té ekosystémové obnově nebo managementu,
jen jemně asistujeme a využíváme těch samodostných ekosystémových funkcí. Ale teď jde o to, ten převod na ty peníze a jak celou tu problematiku uchopit. Takže to už přenechám někomu jinému. Takže já bych panu profesorovi poděkoval za velmi zajímavý příspěvek. Já doufám, že zavěsíme na naše stránky stuže všechny ty příspěvky, pokud s tím budou teda naši panelisté souhlasit, aby to bylo potom k dispozici. www.stus.cz, jo? Takže to by byl ten akademický pohled na věc a nyní bychom se zeptali na vlastně ten velký projekt, respektive ono jich bylo vlastně více, ale o tom si vyslechneme dále. Nejdřív bych poprosil paní inženýrku Martinu Páskovou z Ministerstva životního prostředí, která byla garantkou tohoto projektu. Dobrý večer, díky za slovo. Takže, jak bylo zmíněno na Ministerstvu životního prostředí, jsem skončil před rokem tříletý projekt vědy a výzkumu, který se zaměřoval trošku obecněji na vztah ekosystému a jejich vnějších prostředí a vlastně zabýval se tím fungováním přirozených ekosystému a vlastně stavu člověka, tápání člověka, využívání člověka těch ekosystémů. A v rámci toho jsme se snažili, nebo kolegové, celý tým, v čele s panem docentem Sejákem, původně s panem inženýrem Dejmanem, se snažili vlastně nějakým způsobem i o to hodnocení těch ekosystémových služeb. Takže najdete se trošku mých apokalyptických ilustrací, ale víceméně to má jenom vykreslovat situaci a možné dopady, jak tady zmiňoval kolega Zídek, o pádu těch civilizací, něco samozřejmě na tom je a vede to k jistému zamýšlení. Takže nebudu asi nosit dříví do lesa, přeci jenom ovšem zmíním ty ekosystémové služby, nebo respektive nejdřív ten ekosystémový přístup, ale samozřejmě my známe ekosystém definovaný ze zákona o ochraně přírody a krajiny, takže je to vlastně soustava složek životního prostředí, která je vlastně vázaná cykly a interakcemi, ale to pojetí ekosystémové spočívá opravdu v tom, že vnímá tu provázanost, vnímá to jako celostní přístup, že dohromady je to něco více než ty složky jako takové a že vlastně jde o to systémové fungování, že ten systém je účinnější z hlediska právě těch cyklických procesů a rychlejší, než vlastně, když jak si vyměňuje vlastně ty živiny a energii a informace s tím okolím, takže spočívá opravdu v tom chápání jako systému. Ty základní služby jsou teda ty zásobní, podpůrné a regulační a kulturní. Myslím, že kolega si jak to bude zmiňovat podrobněji, takže přejdeme dál. Podstatné je to, co proč tady dneska jsme, že se snažíme vlastně zousnout tu otázku, jak uchopit ten ekosystém a jeho služby jako přírodní kapitál a ty služby víceméně jako jakýsi ekonomický statek nebo minimálně jako veřejný statek. A to je asi ten základní problém. Když se podíváte na definice ekonomického statku, tak to má vlastně svou zácností. To znamená, že vlastně je tam omezenost výskytu toho statku vzhledem k jeho potřebě ze strany lidí. Často je ten ekonomický statek definován jako vlastně statek, který je vykonán nějakou prací lidskou. A ty ostatní statky jsou definovány jako volné, jako například vzduch, který dýcháme a tak dál. Což je samozřejmě marxistické pojetí, které je v zásadě nesprávné, protože i ta příroda vykonává nějakou práci a nejen vlastně člověk. Takže i ty statky přírodní mohou být velmi zácné a prakticky by měly být vlastně chápány jako ekonomické. To je ten problém, že my vnímáme doposud zejména jako volné statky.
které jsou volně k dispozici. No a důležité si uvědomit, že vlastně cena statku mimo všech dalších funkcí, jako je směna a tak dál, má vlastně tu informační funkci a dává vlastně informaci o vzácnosti toho statku tomu spotřebiteli. Ten spotřebitel se podle toho chová, to je samozřejmě zásadní věc. A myslím si, že uvědomit, že vlastně tím problémem vyčerpávání těch ekosystémů je, že existuje nějaká hnací síla, což je vlastně potřeba lidí. A teď ta potřeba samozřejmě dána mnoha faktory, kromě reklamy, která zvyšuje uměle ty lidské potřeby. A druhá věc je, že vlastně ty ekosystémy mají jakousi únosnou kapacitu, jak tady bylo řečeno s panem předřečníkem. To znamená, my musíme znát tu únosnou kapacitu nebo tu autoregulační schopnost toho ekosystému a z ní vycházet. Pak samozřejmě je možné čerpat ty služby poměrně bez poškození těch ekosystémů. Takže chci říct, že je nutné dostat nějak do kalkulace ceny právě hodnotu těch ekosystémových služeb, aby ten spotřebitel vlastně podle toho upravil své chování. Jedna věc je, jestli tady dopustíme nějaké, jak bylo řečeno, obchodování nebo kupčení s statky nebo služby ekosystémovými, ale druhá věc je ta, jestli spotřebitel změní své chování. V momentě, kdy musí nějaký developer, který staví hotel nebo nějaký hypermarket, započítat vlastně do nákladů a tím pádem do ceny, vlastně to, co poškodil v tom ekosystému, včetně těch služeb za tu danou dobu, řekněme životnost toho ekosystému, a musí to tam zakalkulovat, tak sice mu dáváme možnost nějak jaksi se vyplatit, to je sice pravda, ale ti spotřebitelé to v těch cenách si uvidí a nebude to nepodstatné navýšení ceny. Takže oni upraví svoji poptávku. Takže ty mechanismy samozřejmě nějakým způsobem fungují. Takže je nutné si uvědomit tady tu provázanost na ty spotřebitele a možnost stimulovat jejich chování, samozřejmě kromě výchovy a osvěty, která musí paralelně s tím běžet, aby nebyly vnímány ty ekosystémy opravdu jako pouhé statky k obchodování. Takže teď jsem hovořila v podstatě o tržních externalitách, že ty ekosystémové služby jsou externality trhu, nejsou tam zahrnovány, nejsou v cenách. Oni se nám tam neobjevují. Oni fungují vlastně jako součást surovin nějakého produktu. Každý, kdo vyrábí, ať už je to opravdu ten hotelier, který nabízí turistickou službu nebo jiný výrobek, kozí mléko, tak prostě čerpá vlastně z krajiny ty ekosystémové služby fakticky, ale do ceny se nepromítnou. Takže to je zásadní výzva, prostě jak toto upravit. Můžeme samozřejmě diskutovat o HDP, který vlastně je dodnes hlavním ukazatelem úspěšnosti ekonomik a který opravdu nezahrnuje do sebe vlastně další dva pilíře udržitelného rozvoje, což je problém, on vypovídá opravdu o produkci, o tom, kolik se toho vyrobí, kolik se otočí peněz, kolik je zaměstnaností, kolik je investic, kolik je příjmů, ale už vlastně nerozlišuje, že čím dál více plýtváme, čím více se platí za energii, platí za tabák, za germeství, za léčení civilizačních chorob a další vlastně negativní a patologické jevy, tak všechno vlastně to tím narůstá HDP a jsme spokojení. Takže to vidím jako docela zásadní problém. Rozhodně neříkám, že HDP se má zrušit, ale chtělo by minimálně změnit jeho interpretaci v nějakém rozložení jeho položek environmentálně příznivých a nepříznivých. Můžeme se tady bavit o ekologické stopě, která tady byla zmíněna. Můžeme se bavit o tom, že jeden hektar vlastně země nějakého průměrného výkonného nebo průměrně výkonného typu ekosystému má nějakou cenu. Můžeme to srovnat s nejméně a s nejvíce výkonným, tedy jsme ekosystémově výkonným ekosystémem. A dojdeme k tomu, že vlastně tohle zatím není nějak zásadně vlastně zohledněno. A vlastně každý člověk čerpá nějakou ekologickou stopu. A je logické, že vlastně čím víc budou likvidovány ty výkonné ekosystémy,
tak tím bude narůstat na jednoho člověka ta ekologická stopa, protože samozřejmě méně výkonných ekosystémů nebo méně výkonnější plochu, nebo potřebuje respektive větší plochu na to, aby pokryl vlastně svoji potřebu. Takže i to je poměrně důležitá věc. Tady Pavel Schermer zmiňoval, že ve strategii udržitelného rozvoje, ale i v jiných dokumentech strategie udržitelného rozvoje EU byl tady zmiňováno sdělení Evropské komise Radě a parlamentu zastavení úbytku biologické rozmanitosti do roku 2010 a zachování ekosystémových služeb. To jsou dokumenty, kde všude vlastně se nám ocitá nějakým způsobem ten problém ekosystémových služeb. Je i v koaliční smlouvě, pracuje se s ním i v aktualizaci státní politiky. Je to i státní program ochrany přírody. Zmiňují tady i ten projekt vědy a výzkumu, který jsme řešili. Takže je vidět, že máme to zakotveno, tady tu problematiku hodnocení ekosystémových služeb v mnoha strategických dokumentech, ale zatím to nemůžeme moc v reálu uchopit. Tady je ta citace, kterou Pavel Schermer nemohl promítnout, která je ve strategii udržitelného rozvoje v té prioritě 4.1, odpovídající hodnocení služeb ekosystému zlepší řízení využívání přírodních zdrojů a zabrání nadměrnému čerpání. Toto je ve státním programu ochrany přírody a krajiny, jak bylo řečeno do roku 2015, tak je vyhodnocení potenciálu jednotlivých ekosystémů poskytovat ekosystémové služby, ekonomické zhodnocení a zpoplatnění. Tady programové prohlášení vlády nejsou přímo ekosystémové služby, ale je tam zrušování ekologické stability, Evropská unie o krajině, novela zákona ZPF a nový zákon o ochraně půdy. Ano, poslední slide, takže k nějakému závěru. Hlavně bych chtěla říct, že problémem samozřejmě není čerpání ekosystémových služeb jako takový. To bylo, vždycky bude a to je naprosto v pořádku. Ale my můžeme tyto služby čerpat samozřejmě jenom do míry, to už tady taky bylo řečeno, jejich nějaké biokapacity, nosné kapacity. Pokud tuhle známe a respektujeme ji, tak samozřejmě nepoškozujeme ty ekosystémy. V momentě, kdy někdo přestane respektovat a vlastně překročí tuhle únosnou míru, a mluvím třeba o developerovi, tak on vlastně provádí újmu všem obyvatelům, kteří nemohou čerpat ty ekosystémové služby, v té výši, které mluví třetím. A nikde to není zohledněno. Není společenská poptávka, nebo zatím není deklarovaná, aby bylo tohle nějakým způsobem zohledněno, že se provedla újma obyvatelům a že nemohou čerpat ty ekosystémové služby. A my je potřebujeme vyčíslit, aby se vidělo, o co připravil ostatní občany a zakalkuloval to nějakým způsobem do cen. Takže je nutné nějaký revoluční obrat, vnímání a posizování hodnota priorit národního hospodářství, to, co jsem řekla, šetřit kapitál. Přírodní kapitál znamená šetřit ekonomiku. To tady bylo jasně řečeno. To znamená respektovat tu nosnou kapacitu. Plýtvání a poškozování přírodního kapitálu by mělo být jak ekonomicky, tak i společensky nějak penalizováno. A samozřejmě představitelé vládních organizací by měli být v první řadě a měli být opravdu příkladem. Jednoznačně vzdělávací a výchovná sféra musí radikálně změnit v tomto smyslu svůj přístup. A dát to do svých osnov učebních tak, aby ty děcka od malička tohle chápali, aby v nich byla pěstována opravdu ta společenská ekonomická zodpovědnost a aby chápali, co je to ten respekt té biokapacitě, té nosné kapacitě ekosystému naprosto přirozeně, aby tohle vnímali. Samozřejmě neodpustím si poznámku k reklamnímu průmyslu, který je velmi významný právě z toho pohledu té potřeby lidí. Lidi samozřejmě je možné vylecovat ve smyslu potřeby do velmi vysokých spotřebních otáček a to je samozřejmě to, co se hodí výrobcům, kteří potřebují odbyt pro své výrobky a vlastně utrácí vysoké prostředky právě na to, aby zbuzovali nové umělé potřeby. A konečně, co vidím jako velmi zásadní, je samozřejmě podporovat jaksi aktivní zájem a účast lidí a nejenom
mladých a všech generací vlastně o to dění v krajině, aby sami vnímali tu svoji zodpovědnost, uplatňovali a aby uplatňovali tu společenskou poptávku, o které jsi mluvil, aby si opravdu byli vědomi, že jim někdo čerpá jejich ekosystémové služby a že ty ekosystémové služby mají hodnotu, ale že nemají. Děkuji za pozornost. No, ještě něco. Ještě obrázky. Takže mezi tím necháme obrázky a já bych poprosil pana docenta Sejárka z Fakulty životního prostředí v Ústí nad Labem, aby jakožto teda vlastně šéf, řešitel toho projektu, aby nás seznámil s výsledky a řekl, jak on to vidí, jak dále do budoucnosti. Bohužel, omlouvám se jenom za těch 10 minut úvodník, ještě pravděpodobně s docentem Cudlínem, který jsme teda neoznámili přímo, ale on tak jistě bude potom spíš možná v rámci té diskuze. Jak se s tímhle funguje? To není ono. Takže dobrý podvečer. Já se pokusím tady ukázat už návaznosti na předřečníky, že my jsme učinili v rámci tedy toho národního projektu pro Možakov skutečně takový pokus o vytvoření základu ekonomiky přírody. Toho, co tady profesor Kovář nazval, že ekologie vlastně se dá převést taky do pojmu ekonomika přírody. Ten problém, který tady nastínil docent Miko, je rovněž všeobecný. On uváděl, že vlastně, když začnou odborníci zkoumat problematiku uchopení a kvantifikace vlastně služeb ekosystému nebo biodiverzity, tak většina z nich končí konstatováním, že ono to moc nejde. Ale my jsme se o to pokusili a pokusili jsme se na základě toho, že jsme zaprvé odmítli standardní neoklasickou ekonomii a její teorii hodnoty. A to je bohužel problém, který jaksi je jednou z důležitých vrst rychlejšího rozvoje. Ta standardní ekonomie prostě vychází z toho, že hodnotou je to, co si člověk myslí o tom problému. Takže co si myslíme každý z nás jako konzument, co si myslí o přírodě, tak taková je její hodnota. Ale takhle přece příroda nikdy nefungovala a fungovat nebude. Takže my jsme k tomu problému ekonomické hodnoty přistoupili jinak. Vrátili jsme se prostě ke klasické ekonomii a k tomu, že ta hodnota je dána materiálně, že je dána věcně, že je dána vlastně funkcemi, které ten ekosystém produkuje. Takže taky jsem začal jednoduše, prostě vždycky by se mělo začít definicí. Když se zeptám vás, co to je ekosystém, většina z vás okamžitě odpoví. Není to problém, ale je to problém pro běžného spotřebitele. Prostě ty výzkumy veřejného mínění se dělaly a lidé o tom mají velmi nízké povědomí. V podstatě většina z nich nulové dosud. Takže jak potom chcete oceňovat neoklasickými metodami, když se toho spotřebitele zeptáte, kolik jste ochoten zaplatit za ten či onen aspekt služby ekosystému nebo biodiverzity, když ani neví, o co jde. Takže my jsme samozřejmě, jak říkám, uchopili jinak. Tady tedy jenom pro připomenutí něco z dědictví Josefa Vondrouška, protože je to ze zákona 17, definice. Životní prostředí, zákon životní prostředí. Co jsou to životodárné ekosystémy? No tak tady vlastně budu opakovat to, co už tady uvedla Martina, že
bylo provedeno v rámci toho prvního globálního světového projektu Millennium Ecosystem Assessment, to rozstřídění na ty čtyři základní skupiny. A my jsme se v tom projektu soustředili na to, co je vlastně ústřední, na tu skupinu podpůrných a regulačních služeb, protože ty jsou problém a ty přicházejí nejvíce zkrátka. Člověk tradičně oceňuje prostě tu skupinu zásobovacích služeb, protože zatím se skrývají základní druhy přírodních zdrojů. Vezmete si prostě výroba potravin, to jsou agroekosystémy, voda, vodní zdroje, dřevo, les, vlákna, zase zemědělská půda, prostě ložiska fosilních paliv a tak dále. To všechno se oceňuje standardně v těch ekonomikách, ale bohužel ten ekonomický rozvoj a prostě ta nenasytnost potřeb člověka je taková, že ničí potom samozřejmě tu přirozenou podstatu. A ta přirozená podstata je vyjádřena právě v těch dvou skupinách, v těch podpůrných službách a regulačních. Vidíte, je tam tvorba úrodné půdy. To je proces, který je velmi dlouhodobý a který probíhá optimálně, se dá říct, prostě v přirozeném ekosystému. U nás v tom klimaxovém lese, protože tam ten proces vlastně průběžně likviduje tu narostlou biomasu a převádí ji vlastně do podoby, která obnovuje nejrychleji půdu jako takovou. Regulační služby. Tady ukážu, jak je to jenom v takovém globálním obrázku. Čili ta věcná podstata, ze které jsme vyšli, v podstatě se dá zkrátit do toho trojjediného pojmu sluneční energie, voda, vegetace. A můžeme si to ukázat na jednom konkrétním obrázku, který jste tady viděli už na prosincové schůzce, kde jsem to ukazoval. Jednota prostě dopadající sluneční energie a ohřívání vody především na rovníku a její vlastně přirozený pohyb směrem k pólům vede k tomu, že planeta se jako celek otepluje a že vlastně umožňuje tím pádem normální podmínky pro život, tak jak to známe. Podobně planeta vlastně vykazuje, a je to zase výkon dopadající sluneční energie, a je to služba vody v plynné podobě, že tedy máme nějakou tu plynnou oblačnou obálku kolem Země a ta umožňuje vlastně tu teplotu regulovat. No, a já se soustředím na to, co je důležité na kontinentech, protože to je prostě pro naši kontinentální zemičku podstatné. A uvedu vám tady rovnou souhrnou tabulku, ke které jsme v tom tříletém projektu dospěli. To není ta korinovská tabulka, kterou znáte i z té poslední prezentace. Tohle to je základní pracovní tabulka, kde jsme vlastně vyšli z rozčlenění přírody České republiky na 22 základních skupin biotopů. Podle intenzity těch základních služeb, které ta skupina vykazuje. A všimněte si tady toho podstatného, to je tady ten předposlední sloupec, kde je uvedena vlastně souhrnná hodnota 4 základních služeb každého přirozeného ekosystému, což je klimatizační služba, to znamená, že vegetace společně s vodou ochlazují za slunečního svitu a naopak na chladném místě oteplují. Podpora malého vodního cyklu, to je to, co nedokázaly některé civilizace zachovat a vlastně tu vodu ztratili. A je to skryto vlastně udržení malého vodního cyklu. Produkce kyslíku a nakonec podpora biodiverzity, pro kterou jsme s výhodou využili výsledky řešení toho prvního projektu v letech 2001 až 2003,
pod, ještě tehdy tedy s Ivanem Dejmanem v době té metody hodnocení biotopů. Takže vidíte tady vlastně souhrnný výsledek, kde ty hodnoty, to je prosím všechno na metr čtvereční, ten sloupec, a vidíte, že když si vezmeme například listnaté lesy, tak vlastně tady máte 4372 korun roční služby. To je to, co ten listnatý les v podobě součtu těch čtyř základních funkcí je schopen vyprodukovat. Oproti tomu, když si vezmeme třeba tu plochu bez vegetace, což je tady, tak vidíte, že tam ten ekosystémový výkon je naprosto minimální a v podstatě znamená z nějakého rychlého odpaření té dešťové vody, která tam spadne. A je to v hodnotě vlastně stovek, čili ořád nižší než u všech ostatních ekosystémů. Teď vám ukážu tuhle tu zajímavou tabulku, protože tahle vlastně jsem se pokusil souhrně prezentovat ty výsledky, jak pracují vlastně ekosystémy České republiky, ty jejich základní skupiny. Tady jsem vedle sebe tedy postavil lesy a křoviny, jako tedy tu nejpřirozenější vegetaci, ke které spěje, že jo, sukcesní vývoj. A tady bych ukázal lužní lesy. Vidíte, že vykazují 5000 korun roční služby na metr čtvereční. To, když si ekonomové, tady vidím Slavuje Česaného, ze kterým jsme společně obhajovali kdysi kandidátské práce, když si to přepočtete na kapitálovou hodnotu, tu roční službu, tak zjistíte, že lužní les představuje na jeden hektar 1 miliardu korun z tohoto hlediska. Takže tady bych se ani nebál, potom prostě těch obav, které vyslovují někteří ochranci přírody, že prostě ti, co jsou bohatí, tak si to mohou koupit. Tady se skutečně ukazuje na bázi toho, co jsme reálně změřili, jako toky sluneční energie, jejich přeměna prostě do skupenských pohybů vody, a následně tedy stělesněna v biodiverzitě, jaké ty hodnoty reálné jsou. A vidíte, že jsou ohromné, jsou ohromující, jsou šokující, pro nás to bylo taky šokem, ale je to realita, ve které žijeme. A my tohleto musíme začít brát nějakým způsobem v úvahu. Bylo tady už nakousnuto, kolega Gut už tady uváděl, jak by se tedy dali ty věci začít uchopovat. Tady potom je ještě ta souhrná landcoverová tabulka, kterou už jste posledně, kdo tady byl, viděli. Ta je zajímavá tím, že vedle sebe vlastně klademe ty hodnoty biotopů, které vlastně hodnotu ekonomickou vidí v tom, že vlastně bereme průměrné společenské náklady na revitalizaci krajiny. Čili je to jakési společenské minimum, které společnost přímo reálně platí za udržování kvality. Proti tomu tedy jsou ty výsledky z toho dalšího tříletého projektu, které jsou v těch částkách tentokrát landcoverových. Tady je to trošku zprůměrované, protože, jak víte, landcoverová položka je poměrně široký pojem, který zahrnuje až 2-3 desítky biotopů v tom biotopovém pojetí toho prvního projektu. Takže prostě máme tady výsledek a můžeme si konstatovat některé základní závěry. Poslední minuta, to se akorát stihnu. Co se nám ukázalo z toho projektu? Že to, co ekologové popsali jako sukcesní proces, je skutečně kvantifikačně dokazatelné. Že příroda pracuje, čili ta ekonomika přírody je skutečně v tom, že dokáže zhodnotit do té klimaxové vegetace vlastně
nejlepší podmínky pro udržování života. A je to vlastně výsledek, který připisuje tu nejvyšší hodnotu právě klimaxovému lesu. Ani ne vodním zdrojům. Všeobecně panuje mezi ekology představa, že vodní zdroje jsou cennější. Nejsou. Ten klimaxový les díky právě tomu speciálnímu mikroklimatu, který si dokáže udržovat, a to je právě ten malý vodní cyklus, který neexistuje vlastně na vodním zdroji, ale existuje prostě dokonale míst na ten lese. A čili tady se ukázalo jednoznačně, že ta hodnota je nejvyšší, ty hodnoty jsou až o 3, případně o 4 řády vyšší než běžné ekonomické hodnoty, tak jak je vykazuje ministerstvo financí pro ty jednotlivé přírodní položky. Teď jsem tady dal určitou obavu. Teď jsme slyšeli v posledních dnech od vlády, že se chystá privatizace lesů České republiky. To by bylo to nejzrůdnější, co by se mohlo stát, protože všechny odpovědné vlády prostě se snaží o to ty lesy udržet pro ty společenské funkce. Pokud je zprivatizujeme, tak uděláme jenom další tunel do evropských peněz. Nic jiného se nestane. Tak, jak je to nakonec v zemědělských dotacích, kde víme, jak se ty dotace schrabují zcela umělou cestou a pro tu ekologii to má jenom velmi malý význam a přínos. Ty výsledky zároveň dokazují jednu věc, to, že ministerstvo prostě ztratilo kompetenci v územním rozhodování ještě vlastně za ministra Bendy, a ta kompetence by se měla vrátit. V jakékoliv podobě, ať už se ta ministerstva třeba místního rozvoje a zemědělství a životního prostředí spojí, což bych viděl jako vůbec nejefektivnější, protože pak by byl aspoň jeden úřad a nikoli tři ministerstva, může to tady Martina potvrdit, která si mezi sebou soustavně přou. Přou se logicky, protože soukromý vlastník, který vlastní území, tak je ochoten pro ekonomický výnos jedné koruny na metr čtvereční samozřejmě zlikvidovat ty tisícikorunové služby každoroční, prostě proto, že ty mu nikdo nezaplatí, ale tu korunu dostane. A to je ten základní problém a střet mezi ekologií a ekonomikou. A tohle to musíme dokázat prostě do budoucna ošetřit. Všechno děkuju. Já panu docentovi děkuji moc. Byla to samozřejmě výzva do velké diskuze. Tyto výsledky takovéhoto projektu, to by potřebovalo samozřejmě víc naštudovat a možné je, že bychom v budoucnu se k tomu asi vrátili pak zase na stuži, až bude nějaký mezistupeň, nebo jak by se dalo říci, takovýchto výzkumů. To bude velmi důležité a teď bychom si vyslechli takový obdobný přístup pro říční nivu a poprosím pana doktora Bidharta, který je zároveň předsedou koalice pro řeky, aby nás seznámil s výsledky. Já jsem si to vyslechl, už měli takový krásný seminár v našem senátu, a proto jsem ho na to pozval, protože bych rád, aby se to rozšířilo daleko více tento přístup. Děkuji za slovo a přeju dobrý večer, dámy a pánové. Já budu teda se držet při zemi a v podstatě vám budu prezentovat výsledky takové studie zaměřené na jeden ekosystém říční nivy, kde jsme se pokusili kvantifikovat ty ekosystémové služby až na tu monetární úroveň, která tady samozřejmě je to problém, je to kontroverzní, protože je to napadnutelné, ale prostě mě strašně lákalo sčítat ty hrušky s jabkama a je to jít k nějakému souhrnému efektu toho ekosystému. V té studii vlastně, jaké je motivační pozadí toho, vlastně při těch diskuzích s vodohospodáři, ekologičtí orientovaní, tedy pracovníci, často mají slabou argumentační základnu, protože vodohospodář uvažuje v kubících zadržené vody a když pak porovná třeba přírodě blízkou protipovodňovou ochranu s přehradami,
tak se neustále dokola omílá, že vlastně ta přírodě blízká protipovodňová ochrana je málo účinná, nemůže tedy se vyrovnat té technické. Takže jsme potřebovali integrovat do té argumentace okolo využití říčních niv i další vlastně benefity, čili služby. A o tom právě je ta studie. Takže teď mám ji promítnu a na závěr pak mám jeden slide, kde reaguji na ty otázky od vlastně organizátorů semináře. Takže tady je seznam takových otázek, které nás vlastně zajímají, než vlastně se pustíme do práce. Jaké vůbec služby a benefity ta říční vla přináší? Je možné je nějak ekonomicky, je možné je kvantifikovat za prvé a za druhé je možné je ekonomicky ocenit? A to je vlastně takový úvod do té studie. A teď tedy, jak to konkrétně vypadá na tom místě, to je Niva Lužíce v úseku tedy státní hranice a Suhla nad Lužící, na těch obrázcích vlevo, která si zachovala přirozený charakter. A pak jsme provedli takovou virtuální transformaci, v podstatě jsme počítačově tu Nivu zregulovali, a čili bychom si mohli představit jako na tom obrázku vpravo, což je Niva Blanice, jak by asi vypadala. A pak jsme tedy provedli vlastně tu kvantifikaci těch služeb a porovnali ten vzájemný součet. Vidíte tady stav při té 30-leté vodě, při takové větší vodě. Vidíte už na první pohled vlastně, jak se různě ta voda chová v těch ekosystémech, zatímco v té regulované Nivě je v korytě a velkou rychlostí a razancí, které postupuje dolů potoku, tak v té přirozené Nivě je vlastně rozlitá do stran a dochází tam k nějakému zdržení retenci a k dalším navazujícím procesům. Retence vody je základem mnoha dalších služeb, to je nošení dříví do lesa, takže u tohle se nebudu zastavovat, ale je třeba si to znovu a znovu právě opakovat. Jakmile se voda zastaví, zadrží, nastávají na ní navázané procesy, které jsou základem dalších služeb, jako je regulace klimatu, retence živin, protipovodňová ochrana a další. To je to území na mapě. Ta fialová vlastně linie vyznačuje tu inundační oblast, čili oblast, kde pravidelně dochází k záplavám každé několikrát do roka. Takových niv už dneska máme málo, proto vlastně jsme se zaměřili na toto území. Teď tedy, jak vypadá ta virtuální transformace, zatímco na tom obrázku vlevo je ten přirozený stav, meandrující tok, mozaikovitá struktura krajiny, tak vpravo je vlastně taková ta zregulovaná, transformovaná niva. Podotýkám, je to čistě virtuální experiment. Metodickým přístupem v podstatě byla, všechny ty služby jsme vztahovali na 1 hektar za rok a většinou jsme používali takzvanou tu substituční metodu, to znamená, kolik by to stálo, kdybychom museli tyto služby zajistit uměle. Teď tedy vlevo je seznam služeb, které jsme hodnotili, vpravo je seznam služeb, které jsme nehodnotili, buď protože jsme to nestihli, nebo že to neumíme. Takže z těch hodnocení vlastně vidíte, že je tam protipovodňová ochrana vyjádřena vlastně jako tady ten retenční efekt. Biodiverzita podle Sejákovy metody tady pana kolegy a sekvestrace uhlíku, samočištění vody a produkce tedy zemědělských komodit. Tak teď prosím vás pojedu rychle, takže mě pak nestačí te chytat za slovo. Je třeba si uvědomit, že je pro nějaké ocenění je většinou více metod, které samozřejmě ve výsledku dávají zcela jinou teda finanční evaluaci. Takže je to napadnutelné, ale jak říkám, chtěl jsem se dobrat k nějakému souhrnému efektu, takže jsem na tu monetární evaluaci tedy přistoupil. Tak většinou tu kvantifikaci máme ošetřenou dobře, tady třeba tu retenci vody máme skutečně dělanou teda hydrologickými modely, velice složitými, náročnými. Vlastně jsme pustili do těch modelů, pro 3D modelů území jsme pustili nějakou povodňovou vlnu a ten model skutečně asi 3 týdny, teda ten počítač počítal, co se všechno s tou vodou stane. Nemůžu se teda zdržovat podrobnostmi, vidíte v
vpravo v té transformované nivě nám vlastně ta červená značí rychlost proudění, že nám ta voda odchází velice rychle korytem, když to v té přirozené je rozložené to proudění i hloubky do celé té plochy nivy. Přeskočí několik kroků, ale prostě dostáváme se takzvanému efektivnímu retenčnímu objemu, toho vodohospodáři znají, není to celkový objem toho prostoru, je to skutečně objem, který se podílí na transformaci povodňové vlny. A tam jsou, tady jsou dvě cifry, teda jedna pro tu nivu přirozenou a druhá pro tu upravenou. A vidíte, že jsme ta transformace, jak jsme ji provedli na tom počítači, způsobila pokles o 2/3 vlastně té retenční kapacity, toto efektivního retenčního objemu. A zase jsme použili substituční metodu, to znamená, kolik by stálo, kdybychom tento efektivní retenční objem měli zajistit uměle nějakou vodohospodářskou stavbou. Na to jsou tabulky, nebo víme zhruba průměrně, kolik stojí retence kubíků vody v různých stavbách, takže jsme to pak vynásobili příslušně. A konečná vlastně výpočet bude až na konci. Další službou je tedy biodiverzita, je to teda ta modifikovaná hessenská metoda, kde různé biotopy mají různý počet bodů podle toho, jak jsou vzácné, ohrožené, jaké druhy se tam vyskytují a tak dále. Čili jsme provedli součet zmapování biotopů v tom přirozeném území a pak tady v tom upraveném jsme si to vymysleli podle nějakých jiných niv, jak to tak vypadá v těch zemědělských nivách. No a samozřejmě, že nám tedy vyšla nějaká podobá průměrná hodnota té nivy a zase jsme použili, kolik by stála revitalizace, která by zajistila zvýšení bodů o takovou a takovou hodnotu a zase víme, že jsou nějaké průměrné náklady na tu revitalizaci a tak dále. Shodou okolností tam je stanice na měření teda výměny ústavu systémové biologie ekologie na měření toků CO2 mezi ekosystémem a atmosférou, takže jsme dokázali i změřit, kolik uhlíku se nám ukládá do toho systému, kolem 2 tun za rok na hektar, a ten jsme vynásobili vlastně cenou těch emisních povolenek a získali jsme i nějakou položku pro uhlí. V té umělé nivě jsme pak odhadovali, že je to 0. Další službou je samočištění vody. Máme tady nějaké profily, kde se léta měří koncentrace všeho možného, profily ČHMU, takže jsme vzali ty čísla, zanalyzovali, domodelovali ostatní toky z ploch, domodelovali další prostě zdroje z odpadních vod, čištěných, nečištěných, monitorovaných, nemonitorovaných. To je v rámci projektu kolegy Hejzlara z Hydrobiologického ústavu a ta červená čísla jsou pak celkové sumy retence dusíku a fosforu za rok na tom úseku, který vlastně jsem vám tady naznačen těmi červenými šipkami, tak dochází k retenci zhruba 1,5 tuny fosforu, čistého fosforu za rok, což je tedy zhruba asi 10% toho, co tam proteče. Ono se to nezná mnoho těch 10%, ale je to přece jenom vzdálenost asi 4-5 kilometrů té nivy a kdybychom měli 1,5 tuny fosforu odstraňovat v klasické čistírně, tak to bude stát neuvěřitelné množství peněz, vidíte to tady na tom slajdu, zhruba asi 7 milionů korun. Tak a teď už se ještě jsme k tomu přihodili teda ty komodity, to znamená trávu, seno, dřevo, případně pšenici na tom, na té transformované nivě a dali jsme to do tabulky a vidíte, že ty, jak už tady pan docent se vlastně o tom hovořil, ty regulační služby jsou řádově někde jinde, jsou daleko vyšší než tady ty produkční. Uhlík celkem nehrál velkou roli. Celková suma pak ukazuje zhruba dvoutřetinový pokles, pokles na zhruba 30% té původní hodnoty po té transformaci. Máme v tom započtenou i tu biodiverzitu, ale jsme si vědomi teda toho požadavku, aby skutečně jsme se snažím tímhletím vyhnout se té argumentaci, kdy někdo hovoří, hovorospráž hovoří o kubících a ochránce přírody hovoří o broucích a bledulích, takže jsme zkusili vyškrtnout tu biodiverzitu a vlastně na tom celkovém poklesu těch služeb se to, na tom relativním poklesu služeb se to neprojevilo. I tak je to vlastně 1/3.
Kdybychom uvažovali takovou revitalizaci, to znamená zpětně z toho modelu transformovaného do toho přírodního, kde bychom zkusili odhadnout náklady na revitalizaci, tak nám to vyjde, že návratnost takové investice kolem 13 let. Tak závěr je to už je opakování. Teď tady mám ten poslední slide, který se týká těch otázek, které nám položili vlastně organizátoři. Tak myslím si, že především je málo studií, jako je tato, nebo prostě nechci se nějak tady vyvyšovat, ale potřebujeme zoufalé srovnání, potřebujeme skutečně mít 10 mokřadů spočítaných na ty služby, aby jsme se trošku drželi nějakých reálných čísel a ne house numer, že výzkum bych řekl, že je v plenkách v České republice. Druhá věc, že ochrana přírody jako v podstatě má strategii svou založenou na ochraně druhů, nikoli v procesu, takže tam je třeba, aby nějak aktivně to nějak zapracovali do toho. Tak o tom už byla řeč, o té neoliberální ekonomii, je to neschloustá, takže to nebudu opakovat. Biocentricky orientovaná ekologie, co znamená takový ten, že neradi slyší ekologové, že příroda nám slouží, tak to už tady taky vlastně bylo řečeno. Ale chci říct vlastně jenom jednu poslední myšlenku, a to je, to jsem slyšel vlastně na konferenci. Já celkem věřím na přístup ze zdola. Celkem věřím, že v podstatě není žádná velká překážka k tomu, aby třeba městské zastupitelstvo města X, které leží na řece, platilo zemědělcům výše potoku, aby nechali rozlévat vodu v nivě. Když je tato služba rozpoznána jakoby tím dárcem a zároveň tím příjemcem, tak v podstatě nepotřebujeme žádné speciální zákony. To nechci zpochybňovat, co tady kolegové říkali, že by to nebylo dobré takové zákony jako aplikovat, zpřesňovat, ale v zásadě, když toto rozpoznání té služby existuje, tak dvoustranný kontrakt k tomu zcela stačí současné platné legislativní úpravy. A pak je třeba se od toho odpíchnout a poukazovat, tady někdo, já nevím, vaří pivo a chce mít kvalitní vodu pro ten pivovar, takže zaplatil v celém povodí zemědělcům, aby mu tam šetrně hospodařili a vlastně ocenil tu službu. On ji rozpoznal a ocenil. Takže tím bych skončil. Děkuju. Takže děkuji za velmi názorný příklad, jak to jde také počítat. A teďko bych poprosil pana náměstka agentury ochrany přírody a krajiny, inženýra Pavla Pešouta, aby nám řekl, jak jsou daleko s těmito záležitostmi na agentuře, protože zvěstí jsou, že na tom tam pracují. Na rozdíl, jak si dlouho na ministerstvu na to nebylo pochopení, doufám, že už situace se změnila od té doby, co jsem odtamtud odešel, a že máte možnost jako na tom pokračovat. Dobrý podvečer. Tak my máme pouze částečně nakročeno. Kolega Jaromír Kosejk vás seznámí s aktuálním stavem metodik, tak jak jsou rozpracovávány, protože jsme již mnoho let konfrontováni s potřebou umět ocenit nebo hodnotit a ocenit jednotlivé části přírody. Takže některé metodiky máme rozvinuté více, některé metodiky jsme pouze na začátku. Je mi jasné, že jsme se nepustili tou cestou, kdybychom chtěli používat, umět hodnotit a oceňovat všechny služby ekosystému, jdeme spíše tou cestou nákladovou. Ale věříme, že pokud se nám podaří toto uvést do praxe, alespoň tak, jak zatím se to daří u dřevin rostoucích mimo les, takže bude mnohem snadnější cesta potom ukotvení v jakékoliv legislativní či jiné závaznější formě. Takže já poprosím kolegu. Jinak tím, myslím, reagujeme to, co tady zmínil Jirka, jako tu druhou cestu, jestli se nemýlím, to znamená ty občanskoprávní spory a další, protože agentura je soudně zdaleckým ústavem s celorepublikovou působností, zároveň vykonává státní správu na nemalém území České republiky a v tom zbytku odbornou podporu veřejné správy, takže tam všude se snažíme již tyto postupy zavádět. Takže já bych poprosil pana kolegu Kosejka, který je vedoucím
oddělení ochrany krajiny na agentuře ochrany přírody. Dobrý den, dámy a pánové, tady bylo řečeno, tak já tady stručně tady vlastně zmíním některé ty metodiky nebo ty metodické postupy, kterým se u nás na agentuře zabýváme, které nějakým způsobem máme rozpracovány. Do těch prvních dvou, to znamená metodika oceňování všemi rostoucích mimo les a metodika oceňování biotopů, potom budu hovořit dále, ale velice slušně. Tady v úvodu bych řekl pár slov k těm dalším všem, to znamená jedna metodika vlastně oceňování zvláště chráněných druhů, což je v současné době nějak takové v úvodním stavu. Máme zpracovanou jakousi studii, kde jsme analyzovali stav v okolních státech nebo v některých vybraných evropských státech, jakým způsobem oni se staví této problematice. A tyto vlastní výsledky této studie budou v letošním roce zapracovány pro podmínky České republice a bude to vlastně nějaký výchozí prvek, výchozí bod pro další přípravu a práci na metodice, která by se zabývala touto problematikou. U bodu 4 a 5, to znamená metodika vlastně hodnocení krajiny a metodika hodnocení volného přístupu do krajiny, tady jsme zatím, dá se říct si, v začátcích s tím, že tato problematika je opravdu hodně široká a hodně, řekl bych, obtížně uchopitelná, takže my zatím jsme v této oblasti, nebo v těchto oblastech vedli nějakou obecnou diskusi. V letošním roce bychom se chtěli posunout také trošku dále, to znamená, chtěli bychom tu obecnou diskusi trošku více konkretizovat a více specifikovat a vyjasnit si nějaká základní kritéria, prostě výchozí stav, který tady u nás máme, abychom potom mohli se posunout o pokus dál. V rámci této diskuse bychom chtěli využít také vlastně architektonickou komisi, která při agentuře ochrany přírody a krajiny působí, což je vlastně skupina složená vlastně z českých architektů a lidí, kteří se zabývají krajinou, krajinným rázem. Je tam pan docent Lev, paní inženýrka Kazimová, spolupracujeme v poslední době také s paní docentkou Salášovou, pan doktor Pos a další, čili vlastně na tomto plénu bychom chtěli nějakým způsobem také působit a vlastně tuto diskusi rozvinout. Nyní tady řeknu pár slov k té metodice oceňování dřevin rostoucích mimo les a potom k metodice oceňování biotopů. Ta metodika oceňování dřevin rostoucích mimo les v současné době již byla vydána, byla zpracována, byla vydána nebo vlastně jak v elektronické, tak v tištěné podobě, s tím, že tady vlastně uvádím na tu slajdu nějaké základní body, na kterých je ta metodika oceňování dřevin vlastně postavená. Autorem je pan inženýr Kolařík s jeho kolektivem, s tím, že my tady vlastně ta metodika se zaměřuje zejména na tedy hodnocení, nebo vlastně stahuje se to vlastně ke koruně, nebo koruna stromu, z toho jedince z těch dřeviny plní ty služby, které my vlastně oceňujeme nejvíce. Tudíž vlastně celá ta metodika je závislá na, nebo nezávislá, ale prostě vstažena zejména ty koruně a k objemu koruny. Tak já pokročím dále. To zpracování té metodiky se vlastně probíhalo tím způsobem, že tady v České republice jsou, řekněme, nějaké tři takové základní přístupy k oceňování dřevin rostoucích mimo les. Je to jednak přístup, kterým tady jde agentura. Dále je to vlastně potom metodika, která vychází z kokové metodiky, kterou se zabývá výzkumný ústav Silva Karolky v Průhonicích. A dále také potom metodika, kterou nějakým působem metodický postup, kterým se zabývají na vlastně Mendlově univerzitě v Brně, na fakultě zahradnické pánové Machovec-Gulich a jejich kolektiv. My jsme metodiku, kterou tedy metodiku agentury, tak ten díkoznák, nebo ta metodika byla konfrontována a byla vlastně posouzena také, nebo tam byly zohledněny i ty další metodické postupy, které jsem tady uváděl ve spolupráci s Mendelovou univerzitou, s fakultou lesnickou a Třebařskou, byl stanovený jakýsi koeficient, kterým ty výsledky, které podle metodiky agentury vycházejí, které poté vlastně ten koeficient, tu metodiku, jak
jakým se způsobem upravil. Jak jsem tady hovořil, metodika byla vydána v roce 2009 v tištěné elektronické podobě. Součástí je vlastně internetová aplikace, do které si každý může zadat nějaké parametry a ono mu to spočítá alespoň hrubý nějaký odhad, nebo ono mu to spočítá přesně, ale je to formulováno tak, že člověk, který není úplně odborný, tam může zadat nějaké celkem jasné parametry, které se na tom stromu změří na té dřevině a ono mu to potom vyjede na základě těchto parametrů nějaký výsledek, nějakou cenu, že i nějaký ten laik, i ceny díky této aplikaci se může získat vlastně představu, kolik ta dřevina nebo třeba více těch dřevin, které má na té zahrádce, jakou mají hodnotu. Takže vlastně to je ta vlastně aplikace a zároveň je tedy součást ta internetová kalkulačka. Oboje tyto aplikace jsou k dispozici na našich stránkách na tuve.cz. Další vývoj metodiky rostoucí vymoc by měl být takový, že v tuto chvíli, nebo vlastně v loňském roce, ale i v letošním roce počítáme s tím, že metodika byla ještě bude dopracovávána vlastně o zohlednění hodnoty biotopu jakožto rozpadového stádia stromu. To znamená, že ten strom, když už prostě ten, vlastně je za zenitem své životnosti, začíná se rozpadat nebo ta dřevina, takže sice už plní některé společenské funkce méně, ale zase naopak, tam ten strom nebo ta dřevina má jiné funkce díky tomu, že tvoří biotop pro některé zvláště chráněné druhy organismů a podobně. Čili o toto v tuto chvíli tu metodiku nějakým způsobem dopracováváme, plus tam samozřejmě jsou nějaké další úpravy, které již vyplynuly z praxe, nebo ta metodika, jak jsem tady uvedl, již byla vydána v roce 2009. S tím, že v nejbližší době, v řádu týdnů, provedeme jistou aktualizaci softwaru, který je tedy na těch našich stránkách a který vlastně asi lidé, kteří si tu metodiku stáhli, budou na tomto softwaru o těchto změnách automaticky informováni. Další metodikou, kde v tuto chvíli je nějakým způsobem docela podrobně rozpracována a již se pomalu blížíme k tomu, aby tato metodika byla vydána, je metodika oceňování biotopů, na které vlastně pracuje pan docent Siják a jeho kolektiv, pan docent Sumín. Vychází to vlastně z metodiky, na které se výraznou měrou podílel pan inženýr Rejmal, spolupracuje na tom náš bývalý kolega, stále ještě kolega, doktor Petříček a vlastně mě další. S tím, že vlastně vychází vlastně z toho projektu, z té lavky, který tady máme nahoře uveden. V této metodice se docela výraznou měnou vlastně protíná hodnocení jak biologické, tak to ekonomické. To znamená, my napřed musíme stanovit nějakým způsobem hodnotu bodu a potom musíme umět tomu, kterému biotopu přiřadit určitou bodovou hodnotu. Tady já se dole uvádím vlastně pozitivní ekologické hodnoty a jejího bodového ocenění je důležité znát vlastně tyto věci, které tady jsou uvedeny, nemá cenu, abych vám to četl. S touto metodikou oceňování biotopů tak v současné době probíhá nějaké dopracování. Řešíme tady s kolegy nějaké úpravy s tím, že v letošním roce by měla proběhnout korektura návrhu metodiky oceňování biotopů s tím, že koncem loňského roku proběhl nějaký takový odborný seminář, na kterém ta metodika byla prodiskutována. Byly tam právě zmíněny některé věci, které by třeba ještě bylo vhodné chce dopracovat. Letošní rok se tedy proběhne po tomto dopracování odborný seminář s tím, odborná oponentura s tím, že na přelomu letošního a příštího roku, to znamená zhruba někdy za rok, počítáme s tím, že by proběhl vlastně širší odborný seminář, kde by ta metodika byla představena vědětelní pracovníci obecních úřadů, dvojkových obcí, krajů a tak dále, by byly pozváni a tam by metodika byla tedy představena, případně by tam ještě mohly zaznít některé názory vlastně z takové té širší odborné veřejnosti vlastně k návrhu té metodiky. Co se týká využití metodik, a to se jak tedy metodiky oceňování dřevin rostoucí mimo les, tak i metodiky biotopů, tak samozřejmě my se poptávku po ocenění jak dřevin, tak i biotopů setkáváme v naší praxi docela často, a to jak my u nás na ředitelství agentury, tak i naši pracovníci na našich pracovištích regionálních, zprávách KKO a krajských střediscích.
tím, že metodika bude tedy využitelná jednak pro obce, pracovní státy, státní správy, samozřejmě soudní znalce, to znamená při nějakých soudních sporech, ale i dalších sporech, metodiku využít autorizované osoby při biologickém hodnocení, hodnocení na natura a podobně. Odborná lidská veřejnost a samozřejmě i metodiku určitá městu, že využije a metodiky jich využívá, tak využívají také pracovníci ochrany přírody a krajiny během jejich práce. Vlastně jsem ve slušnosti vše. Děkuji za pozornost. Děkuji moc za velmi konkrétní příspěvek a dovolte, abych vyjádřil takové zamyšlení nad tím, že vlastně za 10 let, tehdy jsme to tady poslouchali, přišlo to z té Ameriky a podobně, takové ty nejzásadnější dotazy. A je to teda pan docent Miko a pan náměstek Zídek. Ja? Takže kdo začne, myslím, že... Tak, třeba pan náměstek. Já nechám slovo panu Zítkovi, protože jsem si vytelefonoval 30 minut, takže ještě můžu počkat. Já musím odejít, protože jdu do televize hovořit o loterijním průmyslu. což je krásná souvislost. Výborné zdroje financování pro biodiverzitu. Ale jste zase televizní hvězda, už jsem vás párkrát na to téma viděl. Oni by samozřejmě měli věnovat nějaké procento na dobročinnost a na veřejně prospěšné záležitosti. Když se podíváte, kolik dávají do ekologie, tak je to 0,02%, ale to nic, to je tak dobré. Já mám jeden komentář k tomu, co říkal Jirka Gut, té vazbě společné zemědělské politiky, biodiverzity a směřování státních nebo evropských peněz do této oblasti. To, co Jirka řekl, tak my jsme se s tím v praxi setkali už začátkem 90. let ve Švýcarsku, kde to fungovalo poměrně jednoduše tak, že ochrana přírody vytipovala jeden, dva indikativní organismy, které vlastně byly tím předmětem sledování, většinou to byly nějaké orchidejí, a ten zemědělec prostě dostával peníze za to, že tam tu orchidej měl. A nikdo se nestaral o to, jak to dělá. To je na tom velmi cenné. Protože samozřejmě bylo jeho úkolem zjistit, jaké postupy v tom daném území, že každé území je trochu jiné, každá louka, každá orientace je trochu jiná, nedá se to prostě šablonovitě nadiktovat, je trochu jiná. A my jsme se třeba divili, proč ten sedlák zahání krávy z vysokých hor a stojí ho to velké peníze, on je zahání uprostřed léty, uprostřed pastevního období do stájí a on říká, no jo, ale já mám 2000 švýcarských franků za hektar za tuhle tu bláznivou orchidy a oni by mě ji pošlapali, až moc pršelo. Rozumíte, to prostě nenařídíte tohle, tohle ne, jako nezařídíte státními dotacemi. Takže to je jedna věc. My jsme se snažili tuhletu záležitost zavést v České republice už někdy 97 na 98, když se připravovaly první platby na údržbu trvalých travních porostů, kdy jsme vlastně jeden rok vyzvali státní ochranu přírody, aby ochrana přírody byla tím, kdo kontrolují zemědělce, jestli oni skutečně sekají, nesekají, prostě co dělají. A velmi to zkrachovalo, protože samozřejmě všichni nadšení ekologové vyběhli do terénu a většině zemědělců nebyly z dotace vyplaceny, takže minister Frenzel to tenkrát rychle jako ukončil tento můj experiment. A pak ještě jednu zkušenost, která v podstatě byla velkým celoživotním zklamáním, kdy já jsem od 90. roku zaváděl AgroEnvy dotace v České republice, v českém zemědělství, všechny ty podpory, diverzity a tak dále a tak dále. A ve finále jsme získali ze zdrojů GEF, UNDP, kolem milionu dolarů na analýzu dopadů vlastně té environmentální zemědělské politiky v oblasti Bílých Karpat, byly to jak Beskydy, tak jako Bílé Karpaty. A tam jsme zjistili, že to je tragédie, že vlastně veškerá ta snaha dotovat nebo orientovat zemědělce
selhala, protože my jsme byli celoevropsky hodnoceni jako velmi dobří s tím, že jsme měli specializované podpory třeba na chřástala, na údržbu trvalých travních porostů, ale zjistíte, že když prostě uděláte, a to dokladovali entomologové, dokladovali to ornitologové, dokladovali to botanikové, nebo botanici, že když zaměříte tu podporu na chřástala, tak vám úplně vyhynou kobylky. Protože prostě se ta louka poseká jednotně v termínu, kdy potom ta kobylka nebo ty larvy vlastně nemají co spásat a je to neštěstí. Čili nám prosím z tříletého výzkumu vyšlo, že nejlepší management krajiny v těch cenných oblastech, to nemluvím o běžné krajině, ale v těch cenných oblastech je náletový les, který tam vyrostl díky tomu, že tam nebyli lidi pár let, zapálit. Nechat schořet, pak to zorat, pak tam mít rok brambory, pak tam mít 2 roky pastvinu, pak tam mít 3 roky možná slunečnici a pak to zase opustit a nechat zase zarůst lesem a pak zase zapálit. Čili to chci říct, že vlastně jako jednou z metod, jak udržet krajinu a přírodu v nějakém stavu funkčním, je také diverzita chování člověka v tom území. Čili žádné jednotné státní programy v tomhle nepomáhají a nejsou přínosem. A proto se snaží vlastně, nebo výstupem toho projektu byl úkol pro Výzkumný ústav ekonomiky, že vlastně se snaží připravovat dneska takzvané faremní plány. Já nevím, jestli to projde od toho roku 14 v rámci nové CAP, ale snaha je rozhodně v tom zemědělství, ono by to bylo dobré i v lesním hospodářství, připravovat plány individuálně na míru tomu danému stavu ekosystému, který tam je. Tolik asi komentář, jenom velmi rychlý, když už Jirka řekl, nebo měl nějaký nápad, jak to řešit, tak abych uvedl, že to skutečně jde, že to je dobrá metoda, že by to znamenalo prostě ze stran ochrany přírody indikovat nějaké pilotní organismy pro toho zemědělce, ale je to obtížné zavádět. Prostě to obecné pochopení zemědělské laické veřejnosti, laické ve smyslu teda environmentálním, když jsem na tomto fóru, je velmi záporné. Tolik asi. Takže děkuju panu náměstkovi. Už myslím, že tady bude, máte první reakci, tady z panelistky, ale teď bych dal slovo ještě panu doktoru Mikovi. To je jedno, ale si musí pan náměstek odejít, tak radši jak slyší tu reakci, než odejít a náměstek. No tak jo, jestli je čas, tak prosím. Máš reakci? No, mně se jenom zdálo, že Jirka Gut zmiňoval něco jiného. Jirka Gut říkal, že by se hodnotilo to, vlastně za to dané časové období, kolik se navýšila hodnota ekosystémových služeb. To znamená, v té provázanosti, kterou jsme zmiňovali, ekosystémové, ne jeden druh, který nerespektuje provázanost s ostatními druhy, ale celková suma ekosystémových služeb daného ekosystému. To znamená, to, co tady bylo zmiňováno, To by rozhodně šlo spíš do minusu a ten zemědělec by nic nedostal. Jo. Takže jestli jsem dobře pochopila to, co navrhoval Jirka Gut, tak to bylo v principu správné. A soustředilo by se to na jeden druh. Takže nevím, jestli Jirka chce zareagovat. Takže je ještě reakce na pana náměstka? Tady. No. Já se ještě neodpustím, že tady to Tomáš takhle hezky řekl, tak my uvítáme, státní ochrana přírody je připravená teda a snaží se o to změnit přístup v rámci zemědělských dotací, zejména co se týká plošnosti a diverzity zásahu. Ty druhy samozřejmě biotopy máme připravené, indikativní, a uvítáme, když ze své pozice náměstka ministra financí nám pomůže vyjednání s ministrem zemědělství. To já můžu samozřejmě skutečně slíbit. Sice nemám dotace na starosti, ale mohu to slíbit, protože už v téhle chvíli ve spolupráci třeba s holandským velvyslanectvím chystáme nějaké semináře s top zemědělskými odborníky na oblast ochrany životního prostředí a společnou zemědělskou politiku a snažíme se definovat vlastně
jakým lepším způsobem by ta politika působení v krajině měla být v České republice uchopena. Čili pokud agentura má třeba pro některé oblasti ten systém indikativních organismů, tak je to zajímavé. Rozhodně by to bylo dobré vlastně doplnit individuální farební plány ještě tím souborem indikativních organismů a směřovat opravdu do konkrétních aktivit. No, jestli můžu zareagovat, tady je jedna veliká slabina a jako na to nerad napadám, ale musíme si uvědomit, že když se rozdělují jako veřejné peníze, tak je tam nějaká veřejná kontrola a způsob, jak odkontrolovat to, že ten ekosystém přes všechny druhy nebo přes cokoliv, prostě opravdu u každého farmáře funguje tak, jak má. To by musel být obrovský aparát lidí, který by to museli dělat a který by musel někdo zaplatit. To prostě není jako tak samozřejmé, jak to na první pohled vypadá. Jako ideově je to správně, ale ten vtip, proč se to dělá přes jeden druh nebo přes nějaký jeden nebo dva nebo pět parametrů, je ten, aby to vůbec bylo možné kontrolovat v reálném čase, protože ten objem počtu těch zemědělců versus objem finančních transakcí je tak obrovský, že ten státní aparát to prostě nezvládne. A v tom je ten největší problém. To není o tom, že by nebyla vůle. A najít to řešení, prostě jak tohle monitorovat a skutečně platit za dosažený pozitivní stav, je v podstatě v té metodě, jak tohle to změřit. A to není tak jednoduché, jak se to zdá. Já bych na to chtěl zareagovat. Možná, kdybyste šel k mikrofonu, tam vzadu, já se přesteš. Že bych na to chtěl bezprostředně reagovat a právě tím, pokud bychom skutečně využili těch služeb ekosystému, tak můžeme velmi jednoduše využít termické satelitní kanály. A tam je to víceméně dneska už, neřeknu automatické, ale prostě ta technika k tomu existuje. Jo, ale kobylky to nespočítá. No, ale to já mluvím. Pak ještě, jestli můžu ještě v rychlosti, už kdysi dávno jsme přišli i na to, že, a to, protože tady byly velmi dobré prezentace i té oblasti vodohospodářské, že v podstatě i vodohospodářské měření mohou vypovídat o stabilitě nebo nestabilitě území. A to v podstatě jednoduchým ukazatelem, a to je rychlosti vlastně, jakou rychlostí se povrchové srážky objeví na dolním toku nějakého, v nějakém daném území, protože to obrovským způsobem vypovídá o kvalitě půdy, o oživení půd, o stabilitě té krajiny z hlediska zalesnění a tak dále a tak dále. A jsou to velmi jednoduchá, v podstatě levná měření, nevím, jsou tu rozpráši, já nejsem expert nějakými formy limnigrafů, nebo jak se tomu říká, prostě změřit. A dneska síť meteorologických stanic je v České republice tak hustá, že v podstatě máte znalosti o výši srážek v daném území a můžete na konci toho území na tom spodním toku změřit, jak rychle to tam doběhlo a můžete podle toho velmi dobře si hodnotit stabilitu území. Ale to je my tady jsme vyslechli řadu velmi pěkných a velmi použitelných indikátorů. Myslím, že i to, co doktor Seják zpracoval v rámci toho výzkumu, tak je velmi dobře použitelné. Já říkám, že zatím pro tu oblast makroekonomického hodnocení je to pořád ještě příliš velký detail, ale to nevadí, jdeme správným směrem. Tak, slyšeli jsme to potvrzeno dokonce od náměstka ministra financí, takže pokud byste potřebovali pak na financích zorganizovat nějaký seminář v rámci dalšího vzdělávání pracovníků, tak samozřejmě nabízíme své skromné síly a jistě kolegové panelisté. A teďko bych poprosil teda pana docenta Mika. Tak jako třetí už to neodmítnu, já mám několik poznámek a budu se snažit být stručný a je to spíše reakce na to, co jsem slyšel. Ten problém je totiž obrovský široký a nebudu tam jako vnášet ještě další věci. Tak první poznámka. Nevím, jestli jste si to všimli, je to možná všeobecně známo, ale je pozoruhodné, jak velké je zpoždění politiky za vědou. Všimněte si, kdy se do politiky dostávají koncepty například ekosystémů, ty jsou známý 50-60 let, ekosystémových služeb známý 30-40 let a tak dále. Zajímavá věc, já jsem si tu analýzu udělal, je to všeobecná vlastnost. Není žádná věc, která se dostala do politiky dřív než za 20 let poté, než byla obecně uznána vědeckou komunitou. Bylo by asi zajímavé poskoumat, proč to tak je, no pak to ještě samozřejmě až za to politiku.
Druhá poznámka, co udělat pro to, aby to začalo být bráno vážně. Vážení, já si myslím, že to řešení paradoxně nebude spočívat ve změně legislativy environmentální, ale legislativy jiné, environmentální se to odrazit musí, aby to fungovalo, ale vzhledem k tomu, že si myslím, že to oceňování je možné skutečně jenom přes land cover a změny prostě pokrytí a tak dále, tak musíme dosáhnout změny základního sběru statistických dat pro každý jednotlivý stát, aby bylo vůbec možné tyto věci plošně vyhodnocovat. Čili já bych se hodně zaměřil na legislativu statistiky a vůbec vykazování prostě změn v rámci jakéhokoliv území, tedy i České republiky. To, že musí být adekvátní změna po tom zákoně 114 nebo jinde, je druhá věc, ale myslím si, že bez toho, aby do základní prostě informace o změnách v tom území, prostě, se kterými pracují v podstatě všechny státní orgány, pokud tohle tam nebude, tak to stále bude jenom zahrádečka pro ochranáře přírody, které nikdo nebude moc rozumět, anebo nebude chtít rozumět. Další poznámka je k poznámce, která tady zazněla, kolik druhů je třeba, aby nám ekosystém fungoval. Podle mého názoru tady ještě není úplně vyjasněno, jak to vůbec hodnotit, totiž to smyslem zajištění ekosystémových služeb není, aby byly, ale aby byly i za podmínek, že se budou vyskytovat přirozené disturbance, ztráty jednotlivých druhů a tak dále. Takže ta funkční redundance, to znamená přítomnost těch druhů, které to budou zálohovat, je tam nezbytná. Nemůžeme prostě minimalizovat ten ekosystém na to, aby byl ještě funkční. S tou sadou druhů, které tam jsou, protože čím bude méně těch vzájemně se zastupujících druhů, tím větší šance je, že jakákoliv další disturbance tu funkci prostě vyruší. To znamená, tady ten koncept, já jsem dokonce v té politické aréně velmi bojoval proti tomu pojmu ekologicky správnému funkční redundance, protože když řeknete politikovi slovo redundance, tak to znamená, že to je zbytečné. Takže něco zbytečné, tak to nepotřebujeme, a když to nepotřebujeme, tak co bychom se o to starali. Takže byl bych s tímhle velmi opatrný. Další poznámka je k udržitelnosti. Tady jsme slyšeli o ekologické stopě udržitelnosti, využívejme jenom tolik, kolik je biologická kapacita, využívejme víc. Chci jenom říct, že celá naše dnešní společnost funguje mimo jiné proto, že ve velkém využívá nikoliv to, co se vyprodukuje, a to už historicky hodně dlouho, ale taky to, co bylo rezervou. Jinými slovy, fungovat na principu, že můžeme vzít všecko, co je vyprodukováno nad úroveň prostě obnovy toho ekosystému, není možné, protože musíme zajistit vytváření zásob. To tady jako v jiné podobě zaznělo, protože tvorba úrodné půdy není nic jiného, než vytváření zásob biologické energie transformované ze slunce. To znamená ale, že nemůžeme jít na tu plnou kapacitu prostě té tvorby, ale musíme nechat určité procento, a teď vůbec nikdo neví jaké, aby se vytvářely rezervy do budoucna. Jinak zase ta zranitelnost těch ekosystémů je obrovská. Zemědělské dotace. Dovolím si tady nesouhlasit s jednou věcí. Zemědělské dotace skutečně evropské nefungují moc dobře, dokonce se pro ně vžilo označení na mnoha místech, že jsou to dotace perverzní, protože vlastně něco jiného říkají, něco jiného dosahují. Nicméně jako koncept, jako princip, který byl pro ně zvolen, je to vlastně největší systém plateb za ekosystémové služby, který je uzákoněn kdekoliv na světě. Je to o tom, jakým způsobem je to implementováno, jakým způsobem se vlastně provádí. Problém spočívá v tom, co jsem předtím zmínil. Ta administrace je tak složitá, že vede k zjednodušením, které mají ten perverzní efekt. To znamená, my nejsme schopni ty dotace nastavit. Ta snaha například platit za výsledek, nikoliv za snahu, když to tak řeknu, to znamená ne za činnost, ale za to, co tam na konci bude, se zatím nepodařilo prosadit, protože nikdo nevymyslel, jakým způsobem to zkontrolovat. Já jsem rád, že tady pan docent Cejak má nějaké, má teda ten návrh, možná, že to by stalo za další uvažování, prostě najít metodu, jak to měřit, aby jsme skutečně byli schopni platit za výsledek a nikoliv. Zatím je obrovský odpor na DG Agri, cokoliv hodnotit podle výsledku. Oni říkají, budeme pozorovat, jestli ten člověk to opravdu posekal prostě v tom září a ne v tom červenci, a když to posekal v září, to uvidíme satelitem, tak mu to zaplatíme. Ale ten výsledek se tam nekontroluje, kontroluje se proces, to je na tom špatně. Co se týče těch ekonomických monetárních hodnot, já jsem tady možná tím svým úvodním vystoupením malinko navodil takový pocit, jakože, že to je úplně špatně, to jsem nechtěl.
Já jsem chtěl říct jenom, že je třeba s tím být opatrný a používat jenom tam, kde je to relevantní a vysvětlím proč. Samozřejmě, že v mnoha případech to lze vypočíst, ale má to dvě slabiny. První je, že ty obrovské hodnoty, konkrétně Costanzovy a tyhle ty vysoké hodnoty za ekosystémové služby, v momentě, když přesáhnou řád 10 na 9 nebo něco takového, tak přestávají být relevantní a zajímavé pro normální ekonomii. Oni s nimi vůbec neumí pracovat, protože se nedají přidat do normální ekonomiky. A jestli my chceme změnit chování ekonomických subjektů, tak potřebujeme metodiku, kterou oni umí dělat. Oni prostě s trilionama neumí pracovat, protože jim to v podstatě jakoby nic neříká. Oni to nemůžou nijak započíst. Takže v tom je právě ta veliká potíž. A na druhou stranu, jeden dolar, nebo jedna koruna, nebo jedno euro má dramaticky jiný význam v jiných souvislostech. My jsme třeba v rámci té studie tý počítali, že když se podíváte na GDP prostě a na ekosystémové služby v tradičním hodnocení, tak ta hodnota je nějak mezi 1 až 7% nebo možná až 9% GDP, že jsou tvořeny ekosystémovými službami, které teda lidstvo rozpoznává v té ekonomice. Když uděláte tentýž výpočet pro nikoli v celou ekonomiku, ale jenom pro ty lidi, kteří jsou více závislí na ekosystémech, my jsme to nazvali GDP of the poor, to znamená GDP chudých, tak je to 40 až 70%, ale přitom u těchto chudých lidí mluvíme o desítkách dolarů třeba, o žádných tisících a přesto ten význam jakoby ekonomický v jejich živobytí je to zcela zásadní. Takže jako to srovnávání těch hodnot jako numerických, monetárních může být velmi ošidné. Neříkám, že v nějakých konstantních konkrétních podmínkách to není možné, ale tohle je to. Další problém je transfer benefitu. My tady vlastně co děláme, tak my ohodnotíme na základě nějakých modelových studií, kolik jak má hodnotu ten či onen les, a pak to aplikujeme na všechny listnaté lesy, na všechny lužní lesy a na všechny a tak dále. Do jaké míry si můžeme dovolit tohle to udělat v těch konkrétních ekonomických souvislostech. Já vidím, že pan docent se krutí hlavou, že to tak není. Ale pravda je, že tohle to byla nejčastější spor mezi ekonomama v rámci teda toho týdu, takže já jenom předávám dál. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, je, jak to vidíme do budoucna s uplatněním ekosystémového přístupu včera. Za prvé si myslím, že bychom neměli podlehnout pocitu, že jsme u nás nějak jako opoždění. Já vám můžu říct, že z mého pocitu a z těch prezentací a z toho, co vím, já se to snažím dát teda do Bruselu, tak Česká republika je spíš napřed než pozadu v Evropě v rozvíjení tadyhle těchto myšlenek. Mimo jiné i díky takovým věcem, jako jsou prostě vůbec ekosystémy v legislativě, ekosystémy, územní systémy, stability a tak dále. Moc málo víme o tom, neumíme docenit, co máme, i když je to strašně nedokonalé. My známe ty nedokonalosti, ale jiní je neznají, protože to vůbec nemají. Jo? Takže je to veliký rozdíl a myslím, že na tom se dá hodně pracovat a měli bychom to víc prodávat, to, co se tady třeba jako dneska předneslo, myslím si, že je důležitý. Ale je tam jeden důležitý efekt, jestli to chceme dostat do ekonomiky, tak nesmíme zapomenout ještě na ten druhý pohled. Že sice není jako jenom problém, jak zajistit ekosystémové služby, ale jak to svázat s problémy, které každý politik chce řešit. A to je nezaměstnanost, a to je růst, a to je prostě obecně prostě hospodářství. A ten problém je v tom, že to, co my v zásadě navrhujeme, je to velmi zjednodušuju, upozorňuji, že jsem si vědom toho zjednodušení. Že jako prostě ty ekosystémy to udělají za nás, ale to potom znamená, že ti, co to dělali doposud, tak nebudou mít práci, jo, a tak musíme pro ně tu práci nějakou nalézt. A na tohle taky nemáme pořádnou odpověď. Jo. Máme ji sem tam, ale nemáme ji pořádně. Já si myslím, že až tohle vyřešíme, tak ekosystémový přístup má šanci. Děkuji. Takže já myslím, že toto bylo jasné vlastně, nebo dost jasná odpověď. A nyní bych poprosil teda i otázky, případně náhledy z pléna. Máte možnost samozřejmě se ptát panelistů, ale můžete taky nesouhlasit, případně přidat své vědomosti do této velké diskuze, jak dál s rozvíjením metodiky oceňování ekosystémových služeb České republice. A jako vždy první se hlásí inženýr Zeman, takže prosím, pojď asi k tomu, jestli jsi tam na kraji, takže...
Já bych dvě věci. Docent Míko tady říkal, že třeba bude se do toho bází pro celou Evropu z hlediska přírody. Obávám se, že to není přenosný. To není. Tak to není přenosný, ale... Obávám se, že to je snad nereálné. Pro ročenku životního prostředí dělám takovou drobnost, jako je, jsou odvody zahraničí zemědělské a lesní půdy. Podle zákona do konce minulého roku 40% berou obce, 60% životního prostředí. Není to problém. Když se to bohužel to problém je, původně jsme to určili podle výnosu fondu, 60% to, co se dopočítali. Když jsme pak dali na tom zákonu na výsledku financí, tam se ale skrývali, tak se ukáže, to vůbec neodpovídá. A nemůžu ještě o třetí metodě, kterou dělá kolega, kdy počítá to z pověřených městských úřadů, a tam bych aj nezval tady menší hodnoty vůbec. Prostě mu asi prošlo polovinu nebo tak průměru asi, jo. Takže a to je jenom zábor zemědělský a lesní půdy. Nevím teda, jak budeme dělat databázy území, přírody a tak, které nesmátelně rozmanitější. A druhá věc ke kolegovi z Řeky pro život, těm povodním, my některá data máme. Povodí 97, kdo nejvíc zadržel vody? Niva Poodří, 90 milionů kubíků. Druhá byla lužní les na soutoku Moravia Dyje, to bylo asi 50-60 kubíků. To je bezpečné vyhodnocení povodně a Litovelský Pomoraví podle zprávy, tamní zprávy KKO, to bylo asi 60 milionů kubíků. Proti tomu náhodně ještě prázdná Sleská, tam má 45 milionů kubíků, vír, který byl 10 metrů níž hladinu kvůli připojování vodovodu, taky se tam mimořádně mnohem míň a ostatní projekty nestály za zmínku. V čem nám jaksi podniky v povodí trochu si nalhávají nám i sobě. Ono, když nějaký území naplní vodou přehrady, tak tam ničí retenční schopnost. Tím pádem je retenční prostor, co mají nahoře ten metr obvykle, ten tam v podstatě je zlikvidovaný, ovšem oni ho nepočítají a tvrdí, že my jsme tam něco zadržíme. Takže u většiny přehrad to je plus minus nula. Připadá to ještě zhorší, jak nám to probavila skala kaskáda v roce 2002, kdy všechno po proudu lehce vyšpouchla, protože oni špatně odhadli velikost povodně, říkali, že 20 a 50 let. Měli manipulační řád maximálně po 100 letou původně na 250 a na mnoha více i 1000 letá a tak dále. No, takže kromě Orlíku všechno fungovalo průtočně přehrady, no a... To věc, jako systém no. Služby máme. Takže všechno neslyšel. Něco tady máme. Takže děkuji a omlouvám se, Honzo, jo, ale teď bych rád to soustředil, protože přece jenom máme času málo, jo, je půl sedmé a jednak pan docent už musí za chvíli jít a podobně. Takže je zde náhled, ano, pan doktor Hrdinka. Dobrý den, mě zaujala prezentace paní inženýrky Páskové. Já jsem si tady napsal přímo jednu citaci. Bylo tam plýtvání a poškozování přírodního kapitálu musí být ekonomicky i společensky penalizované. Byly udáni představitelé státu, kdo by to měl zajišťovat. A pak tam byl takový link, nutná úprava národního právního rámce. A já se chci zeptat možná na vás nebo na pana náměstka, případně na pana inženýra Kováře z Ministerstva životního prostředí, co ministerstvo v tomto chystá, jestli nějakou úpravu právního rámce chystá do budoucích let. Děkuji. Takže já bych poprosil, tam máme vzadu pana náměstka, pokud, já jsem zapomněl vás vyzvat taky, pokud teda, pane náměstku, byste chtěl teďko už říct si v rámci diskuze, tak samozřejmě bychom velmi rádi vyslechli vás, protože vy momentálně vlastně máte na starosti tu sekci, která se tím asi nejvíce zabývá, teda výjima těch ekonomických záležitostí, které zase má sekce paní první náměstky. Dobrý večer, dobré odpoledne. Já se teda otevřeně přiznám, že jsem tu otázku neposlouchal, takže jestli to můžete ještě jednou zopakovat, promiňte. Já se chci zeptat, je to víceméně v návaznosti na prezentaci paní Čerky Páskové, jestli ministerstvo životního prostředí chystá nějakou
právní úpravu nebo úpravu národního právního rámce vzhledem k tomu, abychom penalizovali plýtvání a poškozování přírodního kapitálu, co v tomto smyslu. Přírodní kapitál je neuvěřitelný termín. Já jsem, to je citace víceméně z té prezentace, takže jsem to... My dneska jsme v situaci, kdy, a všichni víte, že prošlo poměrně dramatickým vývojem zpoplatnění, vnímání zemědělské půdy. A samozřejmě to je první krok a měli by následovat další. Já bych to trošku zobecnil. My dneska nemáme v šuplíku rozepsaný zákon, který by říkal, že tuto krajinu ohodnotíme tímto způsobem a takovým způsobem budeme ti, kteří se jí dotknou, podle nás necitlivě penalizovat. Nebo obráceně ti, kteří se jí nedotknou necitlivým způsobem, tak jim za to budeme platit. Tady mě poměrně překvapila ta diskuze, která se odehrávala víceméně v ekonomických termínech. A to, co tady říkal pan docent, tak já musím říct, že 90% podepíšu. Ona je krásný mít vizi, ale pokud jí jsem schopnej účelně naplnit, tak pak ji můžou jaksi předestřít lidem a začít za ní bojovat. Ale tady v té diskuze přece je zcela zřejmé, že tam je tolik otazníků i z hlediska odborného, kdy samotné popsání jaksi té ekosystémové funkce, která musí být první, abych pak mohl teda nějakým způsobem definovat tu službu jako takovou, tak ty diskuze je zřejmé, že jaksi ta vědecká obec, která, a já jsem rád, že to tak je, že těch 40 let před těma politikama, byly tady doby, kdy ta vědecká obec byla ruku v ruce s politikama v jednom okamžiku a nebylo to úplně nejlepší, tak musí přece dospět k nějakému aspoň kritériu, který většinově ta vědecká obec přijme. A řekne, tak to v tomto stavu jaksi našeho vědeckého poznání, a když se teďka udělám drvinku, já nejsem materialista, takže já si myslím, že skutečně jako poznat tu vědu tím konečným materialistickým způsobem, poznat tu přírodu tím konečným způsobem není úplně možný. My se k tomu můžeme někde blížit, ta je otázka, že si myslíme, že se k tomu blížíme velmi a za pár let zjistíme, že jsme teda jako ještě poměrně dost daleko. Takže tady opravdu jsou první otázky, které je nutné položit, jakým způsobem to chceme kvantifikovat, jakým způsobem chceme někde vyčíslit vůbec někde ten princip, který tady je pojmenováván, ale je pořád ještě neuchopitelný. Pan náměstek ministerstva financí už odešel, mě tam velmi zaujala ta jeho exkurze do filozofie, jak on to nazval sám. Já si trochu taky něco říct na toto téma. My jsme z toho historického hlediska první civilizace, která v podstatě chování, které považuje za nepřijatelné obecně, teďka nejenom samozřejmě z hlediska Edly, tak na to jde způsobem jiným. To znamená, soustředí zdroje od společnosti a někomu začne platit na něco, a řeknu to schválně, hodně brutálně, že se nechová tak, jak by se choval, kdyby jsme mu za to neplatili. A já jsem trošičku v tomhle tom směru pesimista, že by to měla být cesta, která nám jaksi zabezpečí delší život než ty civilizace, které na to šlo trošku jinak. Určitě nesouhlasím s tím, že obyvatelé všech tichomorských ostrovů se chovali vždycky způsobem, aby přežili. Asi jaksi máme důkazy o tom, že tak nebylo. Čili ten člověk sám ve svý podstatě se jaksi do nějaký úrovně poznání chová destruktivně v momentě, kdy dospěje do nějakého stupně vyspělosti, tak si začne uvědomovat, že se chová způsobem, který asi není nejlepší. Nicméně ty technologické nástroje, které díky tomu úspěchu vývoje ty společnosti získá, tak jsou neuvěřitelné, že věci umožňují tu společnost zahubit. A já bych byl moc rád, kdyby vědecká obec dospěla k nějakým ukazatelům kvantifikačním, k nějakým ukazatelům parametrickým, na základě kterých opravdu budeme schopni lidem říct, helejte se, tak my prostě máme oceněný lužní les na 13 miliard, umět vyargumentovat samozřejmě proč. A pak se ještě zamyslet nad tím, jestli teda chceme jít tu cestou těch odpustků, co znamená jako to neoliberální, když na to máš, tak za to zaplať, protože to má opravdu vysokou hodnotu. A nebo jít spíš tou cestou, jak si toho pochopení. My dneska víme, že lidi třídějí odpad
a nikdo jim za to nic neplatí. Jakoby já bych úplně nerezignoval na to společenské vědomí, že je potřeba tady, jak si tomu přistupovat způsobem, že když se zprivatizuje les, no tak je přece jasný, že ten člověk se k němu začne chovat jako zvíře a vytěží. No. Dneska, a já to nechci otevírat to téma tady, ale dřevěná kniha Způsob hospodaření v lesích je tématem, kdy zvýšení vlastníků soukromých lesů je přece úplně na jiné straně barikády. Takže já si myslím... Já nechci tu diskuzi tady otevírat, ona sem nepatří, ale já si myslím, že kolem vědecké obce, aby se pokud možno zkrátil někde, a tím si nemyslím, že by se měl vyrovnat, chraň pánu, ale by se zkrátil ten rozptyl té aplikace toho vědeckého poznání, tak je v tom, aby skutečně to vědecké poznání mělo nějaký konsenzuální charakter a ve své většině se bylo schopný opřít o argumenty, které v té společnosti jsou prodejní, protože to není tak, že politici chtějí a zajímá je pouze nezaměstnanost. A nezaměstnanost nám zajímá lidi, protože ty politici chtějí. Čili pokud ty lidi skutečně začnou uvažovat způsobem, který já si myslím, že je opravdu většině společnosti blízké a my je přesvědčíme, že je dobrá cesta, proč jak si ten dobytek schánět dolů zluk v červenci a ne až v říjnu, protože tam ty vstavače porostou takhle, tak nás to nebude zdát všechny ani korunou a bude to to nejelegantnější řešení. Ale já tady nechci být, abys mohlo. Já děkuju panu náměstkovi, to je samozřejmě zase výzva velká do diskuze, už se mě zde hlásili. Zůstaňte asi, pane náměstku, tady, protože předpokládám, že asi budete dále diskutovat. Já jsem chtěl jenom upozornit, pan docent Miko mě to může potvrdit, že právě ten vznik toho mezivládního panelu, tak ten má sloužit na to překlenutí určitý mezi tou vědou a politikou. Jak se to podaří, je tady prostě to určitý ten panel, který je na ty klimatické změny, jo? Tak, takový model. Tak teď by měl být i na tyto ekosystémové služby, takže to je jedna věc, ještě asi poslední slovo už. On bude úplně jiný, protože jako ty parametry jsou jiný a není to jenom na překlenutí, ale je to právě na hledání toho konsenzu. Tam je největší problém, že ty jednotlivé skupiny prostě v oblasti té ekologie a biologie mají prostě diametrálně odlišné názory a dokud se to nedá dohromady, tak není mainstreamový pohled a v tom je ten problém. A jenom k té otázce pana Hrdinky, jednu větu a už se loučím, máme liability directive a máme i v našem trestním právu za újmu můžete jít sedět, takže my nepotřebujeme nové nástroje, my jen potřebujeme se naučit využívat ty, co máme. Takže dovolte, abych Lacovi Mikovi poděkoval za to, že jako vážil vlastně svůj soukromý čas, který má tady málo, když je v České republice, a přeju mu na novém postě, ať se tam snaží nějak tu udržitelnost propasírovávat. Nebude to asi úplně jednoduché. Takže to by bylo poděkování a teďko bych poprosil, se mě hlásil pan docent Sudlín, pravděpodobně jako reakce na pana náměstka, jo? Souhlasil s částí a podpořil bych to, co tady padlo už na konci přednášky kolegy Bilharta i přednášce kolegy Kováře, že skutečně, přestože ekologický výzkum, bylo řečeno už 40-50 více let, probíhá, že pro konkrétní podklady pro oceňování konkrétní podoby ekosystémových funkcí a jejich převodu na ekosystémové služby máme skutečně bohužel málo informací. A v této souvislosti bych řekl svou odpověď na otázku, kterou často dostávám po roce 2005, když se objevily výstupy projektu ekosystém Millennium Assessment, objevila se nový koncept ekosystémových služeb a mnoho lidí, kteří se zabývali z hlediska ekonomů, říkali, a co to přineslo nového, to přece už známe, známe ty, že hodnoty, že funkce mají hodnoty, známe mimoprodukční funkce, proč nový termín, nové služby. Podle mého názoru odpověď na tu otázku je jednoduchá a tento koncept podle mě přinesl velký prostor pro spolupráci jak tedy ekologů, tak i ekologů s ekologickými ekonomy,
a pro tu otázku převádění kvantifikace personálních funkcí na systémové služby. A podle mě do posud takový příležitost a příležitost nebyla. Proto bych apeloval všechny zástupce těchto oborů, aby tuto příležitost v budoucích letech ještě efektivně využili do posud. Děkuji. Takže děkuji. Tam se hlásí, ano, tam se hlásí dokonce zástupkyně starosty Prahy 12, to znamená Modřan, čerstvá vlastně zástupkyně, jinak naše členka, paní Židerka Tylová. Které vlastně gratuluji, ještě jsem jí negratuloval této funkci čerstvé. Děkuji za gratulace, já nevím úplně jestli je k čemu, protože přechod ze státní správy do samosprávy teda, no, je to tam hodně složité. Ale já jsem chtěla mluvit o svých zkušenostech, když jsem řídila Českou inspekci životního prostředí. A myslím si, že možnost, kde se dá uplatňovat právě tady to, co slyšíme a co máme nějak vyčísleno, i když třeba ne úplně detailně, je právě při rozhodování ve státní sféře. A tady musím říct, že třeba Česká inspekce životního prostředí, když v některých případech posuzovala právě zásahy, třeba kácení stromů a další, tak vycházela i právě z těch judikátů, které už naznačují, že právě toto se má hodnotit při tom, když hodnotíme veřejné zájmy. A my vlastně ten jeden veřejný zájem na ochraně přírody vlastně tady máme nějakým způsobem vyčíslen a často ho porovnáváme s jiným veřejným zájmem nebo dokonce i soukromým zájmem, který samozřejmě je legitimní v kapitalistické společnosti, ale je třeba si tyto zájmy porovnat. Je to třeba ten známý judikát Park ve Skuči kontra hypermarket, který asi všichni znáte. Kde jasně bylo řečeno, že je vždycky tento zájem na těch stromech, parku porovnat s tím zájmem na výstavbě hypermarketu na místě tohoto parku, tedy zničení těchto stromů, anebo hledat alternativu, protože samozřejmě i hypermarkety potřebujeme, je ale možno postavit někde jinde. Takže inspekce v řadě případů, příkladem je třeba kácení v ulici Komenského v Porubě, kde mělo padnout asi 30 lip, které každá měla hodnotu asi 300 tisíc, tak to vyčísleno proto měli padnout proto, aby tam bylo vybudováno parkoviště, to znamená parkoviště, které lze vybudovat, nebo je možné najít alternativně i jinde, než tak, že pokácíme tyto 60-leté stromy. Takže inspekce, když odůvodňovala svoje rozhodnutí na tom, že by městská část Poruba měla hledat jiné řešení, protože se zdálo, že ta místa lze i jiným způsobem umístit v té oblasti, tak to právě odůvodňovala tím, že dojde k tomu, že tam bude ztracena hodnota přírody asi kolem 30 milionů, to vycházelo. Takže jenom je odvaha si říct, že vlastně ten strom stojí těch 300 tisíc nebo 400 tisíc, protože řada lidí to, a je potřeba to říkat, já si myslím, že občané to tomu rozumí a je potřeba jenom prostě to dostat k ním, protože pak si zvyknou, že ten strom stojí 300 tisíc a jejich auto taky stojí 300 tisíc a není to tak, že ten strom stojí jenom pár kubíků dřeva, jak to někteří předtím vnímali. Takže si myslím, že i když to třeba není úplně ještě přesně řečeno, tak je třeba o tom neustále mluvit, je potřeba to prostě u té veřejnosti to sdělit a že postupně prostě si veřejnost na to zvykne. A že třeba pak, když se bude plánovat dálnice, tak se opravdu tam započítají ty miliardy, protože když stavíme dálnice, tak ty miliardy se sypou poměrně jako lehce, až příliš lehce někdy, jak to vidíme. Takže když se potom započítá lužní les, který má hodnotu třeba 10 miliard, takže v tom srovnání potom ve výsledku třeba se zvolí jiná varianta, která bude výhodnější. Takže myslím si, že je důležité o tom mluvit. Děkuji. Takže děkuji a teď bych dal slovo paní doktorce Páskové a potom panu docentu Sejákovi. Já jsem ještě chtěla zareagovat na pana Hrdinku, který z těch pasážské prezentace hodně těch zákonů. Jak tady bylo řečeno, samozřejmě my nemáme více něco úplně konkrétního, ale víceméně to, co tady kolegové týmu pana Sejáka, pan Bud, pan Cudlina představovali, tak to je samozřejmě první krok, který máme. Samozřejmě začne to od vědy.
máte nějaké poznatky. Já si myslím opravdu to, co tady říkal pan Ladislav Miko, že jsme docela ve srovnání s ostatními zeměmi docela dopředu, tak je to pravda. Myslím si, že ta metodika, kterou tady pan Seja představoval, tak je samozřejmě hodně revoluční a bylo už převedeno několik případových studií, hodnocení. Je to velmi konkrétní, ale problém je samozřejmě, že říkám, je to revoluční přístup, jsou to vysoké cifry a bude to chtít dlouhou debatu a dlouhé doladěvání, takže my určitě si nemůžeme dovolit teď pouknout do stolu a říct, tohle prostě bude prováděcí součást zákona, já nevím, OSEA, nebo dáme do 114. Jsou to cesty, které tady Jirka Bůh nastíňoval, které prostě my budeme chtít nějakým způsobem prosadit. Ale opravdu si myslím, že to bude vyžadovat nejenom debatu, ale pochopení toho přístupu opravdu od veřejnosti a jako takové. My to nemůžeme násilím implementovat. Já jsem tady zmiňovala přírodní kapitál, který poněkud divil pana náměstka. Já si myslím, že je to na místě říct, že je tady nějaký přírodní kapitál. My máme ekosystémy, kdo je vnímá jako v tomhle hospodářství jako nějaký zásadní kapitál. Já si myslím, že je k tomu tak nutný přistupovat, protože pokud s tím nehospodaříme jako s kapitálem, který nám vytváří nějaké hodnoty, který je dědictvím samozřejmě, kterým je třeba pečovat, tak s ním zacházíme jako s něčím, co je prostě naprosto samozřejmé a co když nebudu likvidovat já jako developer, tak bude likvidovat jiný developer. Je to otázka rivalství, soupeření. To je problém veřejného statku, bohužel. Jo, jako samozřejmě, když je veřejný statek, který je k dispozici všem, tak je tady ten přístup té rivality. Je tady něco k dispozici, já můžu být vzdělaný, můžu být osvícený, můžu prostě vědět, že je tady nějaká nosná kapacita, nějaká autoregulační schopnost, ale když já to budu respektovat, bude tady 10 jiných, který to nebudou respektovat, který na tom vydělají. A já budu mít problém, protože nebudu konkurenceschopný. To jsou mechanismy, plus co Miko zmiňoval, ta nezaměstnanost a tak dále. To jsou věci, které opravdu musíme konkrétně řešit a oni určitě řešit budou. Takže to jsem jenom chtěla zdůraznit, že proč jsem mluvila tak hodně ekonomicky o přírodním kapitálu, o ekonomických stacích ve smyslu těch ekosystémových služeb, protože opravdu věřte tomu, že spotřebitelé nejsme tak bohatí, bohužel. My jsme byli bohatí, byli za vodou z hlediska našich potřeb, to samozřejmě velmi, velmi relativní, tak bychom si mohli dovolit počítat s tím, že v nějakém relativním krátkém časovém okamžiku budeme reagovat na základě vědeckých poznatků, argumentů a budeme respektovat. Ale dokud lidé mají pocit, že nejsou na tom ekonomicky dobře, tak se samozřejmě budou snažit tady v tom rivalství vždycky zvítězit a budou se snažit prostě ten statek čerpat. Jo, takže proto já hovořím o tom, že se to do těch cen musí dostat a že ta cena má tu informativní hodnotu a prostě naprosto zásadním způsobem řídí vzorec spotřebitelského chování. To je fakt. A to se nezmění rychle. Já hrozně fandím tomu, aby to vzdělání a osvěta tak dál bylo v prvé řadě, ale to bych na dlouhou trať a musí to jít paralelně. A poslední věta. Já bych to celé tady tu situaci přirovnala ke vztahu dítě-matka. To je přeci, matka nám dává nějaké ekosystémové služby. To zní hodně brutálně a hodně možná přeháním, ale ona nám dává služby, tu službu na hodinu, ona když bude vařit, prát a kdekoliv jinde, tak za to bude ekonomicky hodnocena. A já bych nás jako společenství přerovnala k jakému rozmazlenému dítěti, které prostě jaksi přestalo vnímat, že ta matka tady není jenom pro něj, prostě se zahledělo natolik do sebe, že přestalo vnímat tu matku jako člověka, který má právo na život, který má právo na to, aby hodina jeho času byla nějakým způsobem vnímána jako cena. A prostě si to přestáváme uvědomovat, nebo jsme to nikdy si ani neuvědomili. Jo, tak jenom vysvětluju to, proč jsme měli tady k tyhle věci, jako příroda je v podstatě jako naše matka a je otázka, nakolik my prostě jsme schopni bez toho promítnutí do cen tohle to by nějakým způsobem respektovat v té ekonomice. Tak pardon.
Takže já bych nechal ještě porozmýšlet poslední otázky, protože v 7 hodin budeme muset pomalu končit. Ještě poprosím pana docenta, ale předtím bych taky učinil jenom takovou vsuvku, že pojem přírodního kapitálu byl vlastně vznesen už koncem 40. let Leopoldem a dalšími, takže to není něco, co by si tady někdo vymýšlel, ale to mělo potom samozřejmě další vývoj, který šel tady do těchto ekosystémových služeb. Ostatně už první vlastně zakladatel, nebo ten, kdo razil ten termín ekologie, tak Haeckel, tak ten už v polovině 19. století vlastně říkal, že je to ekonomie přírody, jo? Takže to není něco úplně nového nebo takto, ale má to svůj vývoj, rozpracovává se to a teďko třeba na té úrovně světovým se hodnotí, že jsou, je to miléniový hodnocení a tak, ale teď jde o to dostat to na tu úroveň naší, to znamená tady u nás, jo? To je právě to velmi důležité, na jakom stupni jsme a navíc to je to taky důležité, že tady je třeba ve státním programu ochrany přírody a krajiny je přímo řečeno, že je potřeba toto zavést. Jo? A je tam dokonce stanoven i termín v roce 2015. Jo? Takže to potom samozřejmě je už později dobrý včas o tom diskutovat a včas prostě toto připravovat. A teď bych dal slovo už panu docentu. Děkuji, já bych taky chtěl ještě zareagovat na to, jaké tedy jsou šance na nějakou implementaci těchto metodik. Chci připomenout to, co už tady bylo nakousnuto, že vlastně dobíhající státní politice životního prostředí je přímo výslovně stanoven úkol, že metoda hodnocení biotopů by měla být zavedena do praxe do konce roku 2010, což se samozřejmě nestalo, ale je tady dobrá šance a pozice z iniciativy prostě agentury ochrany přírody krajiny, protože aspoň to dostat do té soudní praxe, prostě do těch nelegálních činností, když už to nemůže být prostě v těch základních legálních činnostech. A tady k tomu chci říct, že to, co jsme rozpracovali v tom druhém projektu, těm ekosystémovým službám, samozřejmě jsme od začátku věděli, že to bude taková prostě dělovka, že to pro ekonomii nebude absolutně přijatelné. Ale co je důležité, uvažovat s těmihle veličinami v kalkulační rovině. A proto by ty výsledky se měly stát prostě standardní součástí posuzování vlivů na životní prostředí. Já vám můžu říct několik konkrétních projektů, které mají být v letošním roce spuštěny. Studenti v Ústí to zpracovávají jako semináře práce. Má být několik projektů rozšíření lyžařských sjezdovek v Krušných horách. Tam padne 10 hektarů v jednom projektu květnaté bučiny, což je nejpřirozenější les, který máme v republice. A krajský úřad to vyřadí z posuzování vlivů na životní prostředí, protože podle jeho názoru, a je tam podepsaná prostě nějaká ředitelka, to nemá zásadní vliv na životní prostředí. Tak co už k čertu má vliv na životní prostředí, když to není ta přirozená květnatá bučina, která se tvoří stovky let. To nevznikne za 80 nebo 100 let, to se tvoří stovky let. A tady prostě dokonce ten projekt konstatuje v preambuli, že je to veřejný zájem, aby se ta sjezdovka rozšířila. No to je prostě jasně zase důkaz toho, že platí prostě tunelování a podplácení a tak dále. Takže dostat prostě tyhle čísla a tohleto posuzování alespoň do té kalkulační roviny, aby každý, kdo znehodnocuje, kdo mění tu přirozenou podobu, aby to musel brát nějakým způsobem aspoň v úvahu v té kalkulační rovině. Takže to si myslím, to je nejlepší cesta.
Takže děkuji, a už jsou poslední, to znamená paní doktorka Dlouhá a paní doktorka Jeklíková. Takže já vám to hodím. Já jsem chtěla říct velmi stručnou poznámku, že bych jako docela chtěla podpořit Martinu Páskovou svým názorem, že prostě ta výchova nezmůže všechno. A to sice z toho důvodu, že vlastně ten svět se stále více globalizuje. A prostě na ten trh a do té ekonomické sféry vstupují subjekty, které my jakoby výchovně nemáme ve své moci. To znamená, že pokud bychom chtěli spoléhat na to, že budou ctít naše jakési hodnotové zásady nakládání s přírodou, tak můžeme narazit, protože oni můžou být potom časem z úplně jiného kulturního okruhu, až tady budou investovat Čína nebo podobně, tak potom prostě zneužijí. Ty peněžní hodnoty jsou zkrátka univerzálně platné ve všech kulturních kontextech. Já ještě zkrátím jedno slovo, prosím vás, tady vidíte adresu, na které najdete obě ty naše základní studie, jak tu metodu hodnocení biotopů, která má asi 450 stránek, tak tu novou metodu hodnocení služeb ekosystému, takže po tohle jednoduchou adresou to máte doma na počítači v dispozici. Takže děkuji, ještě to nechte asi, aby si to stačili kolegové popsat. A já bych poprosil paní doktorku Rychlíkovou. Já nevím, jestli se přítomně nerozčiním, protože nejsem ekonom a ani nejsem ekolog, i když jsem tak trochu... Ale již jsi lékařka. Zvlčila jsem trochu, jsem se stala ekolog za ty poslední lety. Ale chtěla jsem se zeptat, vím, že z toho té oblasti zdraví, když se hodnotí vlivy ekonomické, tak se používají dva způsoby. Jeden je to přímé hodnocení dopadu, kdy se počítá, kolik stojí nemoc a léčník, léčba a provoz nemocnice a tak dále. A dá se to opravdu ekonomicky vyhodnotit, nebo druhý způsob, když tato data nejsou dostupná, se používá nepřímé hodnocení. A to je to, jaký význam nebo jakou cenu má třeba den nemoci pro matku dítěte, které je nemocné. Nepřímá evaluace, jakou cenu to má pro toho člověka. A teď jsem se chtěla zeptat, jestli v tom hodnocení funkce ekosystému nebo i toho AOPK, co dělá, je zakotveno to, jaký to má význam pro ty lidi, co tam žijí, nebo co žijí v Česku, nebo tak. Ptal se mi to někdy někdo někoho, ty nepřímá evaluace, jestli ne? Takže na to bude odpověď panelistů. Takže kdo chce odpovědět? Takže nejdřív vy a potom Martina. Tak my jsme při zemi. Proto jsem říkal předtím, že máme jenom částečně nakročeno. My zatím budeme rádi, pokud se nám podaří prosadit šířeji do praxe ten nákladový systém. To znamená, že dneska si uvědomíme, že každoročně uvolňujeme 2 až 3 miliardy korun do různých opatření ke zlepšení přírody. Další zhruba stejná částka běží tady již ve zmíněných zemědělských dotacích, to znamená na udržení nějakého stavu. My budeme rádi a zároveň tedy používáme při své praxi i represivní nástroje, kde zase musíme stanovit nějakou míru poškození. My bychom rádi, aby i v tom pozitivním, i v tom negativním případě jsme uměli vyčíslit, jakou hodnotu má ten strom nebo biotop. U těch stromů se nám to povedlo, ta praxe dneska to celkem běžně používá. Věříme, že u biotopu se nám to povede taktéž. A v podstatě hodnotu vyjadřujeme ochotou společnosti to opatření platit v nějaké reálné výši, které se lehce dobereme, protože těch opatření se skutečně dneska realizují tisíce každoročně, nebo minimálně stovky, velké stovky až tisíce.
Takže vyhodnocení dostatečně reprezentativního vzorku selekce dobereme toho, kolik je ochotná společnost věnovat na to, aby podobná opatření se realizovala. A tím pádem logicky dospějeme k tomu, že v případě, že někdo takovýto dosažený stav zničí, takže zase způsobil společnosti adekvátní škodu. Na tom v podstatě celá ta logika je opřena a nestudujeme nebo nevyčíslujeme přitom hodnotu služeb ekosystému, které v podstatě považujeme za vlastnost, ty funkce, které plní, tak považujeme za vlastnost ekosystému nebo za vlastnost v případě stromu, koruny toho stromu. Takže když to řeknu úplně na tom jednoduchém principu, který je u dřevin zavedený do praxe a praxe ho celkem velmi dobře střebává, tak to stojí na principu, ta nákladovost stojí na principu, kdy vycházíme z toho, že většina funkcí, které strom plní, tak je plněna jeho korunou. A v podstatě my dneska umíme tedy vypočítat za období 5 let, což je doba, kterou zákon o ochraně přírody a krajiny stanovuje jako maximální pro následnou péči, tak jak za těch 5 let, nebo kolik musím vynaložit prostředků, abych za těch 5 let dosáhl stejného objemu koruny u stejného druhu. Je to celkem snadno pochopitelné i pro laickou veřejnost, proto jsme mohli dospět až do verze té elektronické kalkulačky, kterou může použít v podstatě kdokoliv k vypočítání hodnoty stromu, orientační samozřejmě na vlastní pozemku třeba. A je to i snadno, se domníváme, obhajitelné potom při různých třeba i soudních příjích, tento princip. Ale samozřejmě bylo to velmi zajímavé tyto metodiky potom ještě modifikovat nebo upravit po nějaké objektivně zjištěné poptávky veřejnosti. Takže děkuji a tady máme ještě další část odpovědi. Takže co se týče těch nepřímých efektů a společenských a na zdraví a tak dál, oni víceméně v tom hodnocení zahrnuty jsou, samozřejmě myslím konceptuálně, v tom paradigmatu. My je zatím neumíme úplně přesně vyjádřit, ale na tom se určitě bude pracovat. Ale de facto částečně tam jsou, protože pochopitelně to, že hodnotíme vlastně protipovodňové, nebo řekněme tady tyhle záležitosti, hodnotíme svým způsobem i ty regulační schopnosti krajiny díky tomu fungování malého vodního cyklu, tak svým způsobem ono to nepřímo zahrnuje i ty různé čistící a protiepidemické záležitosti. Je to tam v té zelení samozřejmě. Takže určitě se ta postupně bude ta metodika nějakým způsobem zpřesňovat, aby zahrnula prostě ten, třeba i ty terapeutické účely, kdy nemyslím jenom na zdraví jako takové, ale tohle je otázka dlouhodobého vývoje. Samozřejmě pan Bejmal tam chtěl, aby jsme daleko větší míře hodnotili ty společenské služby ekosystému, to, že prostě lidé vlastně se tam nějakým způsobem potkávají, má to pro ně symbolický význam a tak dále. Ono se to možná teďka zdá hodně v nebesích a že jsme opravdu reální, že umíme prostě vzít hodnotu výroba kyslíku je tolik, výroba klimatizace nebo klimatizace prostě za dobu určitou je tolik a tolik a dáme aspoň nějaké cifry na stůl, ale myslím si, že nějakým odhadem s přesňováním se za nějaké roky dostaneme určitě i tady k tomu, co bylo zmíněno na to zdraví. Izolační působení zeleně na lidské zdraví je samozřejmě velmi dobře známé. Já jsem jenom chtěla říct, tohle je úplně nové paradigma. A dneska se tady bavíme prostě o tom, nakolik máme přesné cifry, nakolik to dostaneme do jakého paragrafu, ono to je opravdu trošku předčasné, když ty úvahy se tam ubírají. Ale to, aby společnost tohle paradigma přijala, já se obávám, že to nebude ani otázka roku. Jo, což bych samozřejmě hrozně ráda chtěla, takže si přejme, ať to je co nejrychlejší, ale je to opravdu i na nás, jak dokážeme vyvolat tu společenskou poptávku potom, aby lidé chtěli platit, aby nám
státním úředníkům a dalším činitelům v podstatě platili za to, že jim děláme ten servis, že se snažíme ochránit ekosystémy a jejich služby pro ně, protože oni věděli zatraceně, že když nějaký developer tam staví nějakou pro ně třeba nesmyslnou sjezdovku a že tam ta hodnota těch ekosystémů, která se tím zlikviduje, nebo respektive služeb těch ekosystémů, je pro ně daleko cennější a oni to budou vyžadovat a budou prostě nás trestat nebo budou tlačit nás, abychom tohle dělali, tak pak se možná pohneme z místa. V momentě, kdy je pro ně ta sjezdovka smysluplnější nebo ten hypermarket smysluplnější než ty ekosystémové služby, tak prostě tady si jenom povídáme. To je fakt. Děkuji. Takže to byla vlastně, by se dalo říci, tečka. Ještě tady mám pana kolegu, bude to už jenom krátké, jo? Jedna věta. No. Já vás má zemědělci dostávají dotace za to, že likvidujou ekotony. Zemědělci dostávají dotace za to, že likvidují ekoton na hranici zemědělského půdního fondu a lesního. Třeba příklad stebno v okrese Louny. 5 nebo 6 dubů starých přes 200 let, které měly větve dlouhý až 10 metrů, to prostě do výšky 4 metrů byly tyto větve, které směřovaly na pastvinu, ořezány zemědělce. Samozřejmě, že se k tomu nikdo nepřizná. Ale je to věc úředníků a lidí, prostě, kteří tohle mají pod palcem. A zemědělce pouze vymlouvá na to, že prostě je tam nějaká úřednice, která kontroluje dotace a dělá to z leteckých snímků. Takže děkuju, tak to je spíš hodná část, ale myslím, že tady k té zemědělské politice bylo řečeno poměrně hodně a i to, že je snaha teda jako to změnit, leč zatím se ještě nenašly ty správné metody, jak to udělat, zvlášť potom ty měřici a podobně. Ale já se omlouvám, bohužel máme tuto místnost jenom na ty 3 hodiny, nás to stojí 3600 Kč ten pronájem a jsme chudá společnost. Takže se omlouvám, i pro nás platí ekonomie. Děkuji vám všem za účast, za diskuzi, myslím, že to bylo podnětné, že jsme si vyměnili zkušenosti, že jsme hodně vyslechli od kolegů z panelu, a že to snad malinko zase pomohlo vzájemně se obohatit a do budoucnosti v této zemi tak to trošku malinko a snad ten malinký pocit dál, protože na druhé straně jsou to určité termíny i naši. Takže to je to, co jsem chtěl říct.